Vítám vás na druhé podzimní přednášce přednáškového cyklu, který organizuje Univerzita v Pardubice ve spolupráci s Jednotou českých matematiků a fyziků. Při koncipování tohoto cyklu bylo naším hlavním záměrem přivádět sem na půdu univerzity významné osobnosti naší vědy a postupem času jsme také rozšířili záběr těch přednášek času i mimo rámec těch našich oborů, kterými jsou matematika a fyzika, ale chceme taky času zařazovat i témata oborů, které s matematikou a fyzikou souvisejí, byť třeba i nepřímo. A v neposlední řadě jsme také rádi, když můžeme reagovat v našem programu na aktuální události. A myslím, že všechny tyto věci se podařilo spojit právě dnes, protože náš dnešní host, paní docentka Ilona Švihlíková, je významnou českou ekonomkou, která rozhodně má jak laické, tak odborné veřejnosti co sdělit. A kromě toho v její přednášce, jak jste se možná mohli dočíst na tom letáku, budou diskutovány otázky, které hrály svou roli v nedávných parlamentních volbách. Já bych jenom o sobě naši dnešní přednášející chtěl říct, že paní docentka Švihlíková vystudovala vysokou školu ekonomickou, je autorkou několika knih, jako tu poslední bych zmínil Římskou tragédii, je tedy spoluautorkou, která se zabývá problematikou té řecké dluhové krize. Kromě toho paní docentka Švihlíková stojí také za pozoruhodným časopisem Argument, který vychází poměrně krátkou dobu a byla také, nebo je koordinátorkou iniciativy Alternativa z Rola. Paní docentko, srdečně vás tady vítám a předávám slovo. Takže dobrý, už můžeme skoro večer, tedy půl dvěma. Já děkuji za pozvání, protože v Pardubicích jsem ještě nevystupovala, protože co říct, protože jinak už tu republiku docela obětom. Tady pro vás jsem si připravila téma, které by mělo částečně rezonovat s tou matematickou orientací česká ekonomika čísel a souvislostech. Já se budu v té přednášce zaobírat tím současným vývojem, tu řekněme aktuální konjunkturou, pak se podíváme na nějaké hlubší projevy té české ekonomiky, které už nebudou vypadat tak pozitivně. Představím určité návrhy, co se s tím dá dělat, to znamená, jakým způsoby reagovat na ty problémy, z nichž některé byly reflektovány alespoň částečně i v těch nedávno uplynulých volbách do poslanecké sněmovny. No a nakonec nějaký, řekněme, globální kontext, který samozřejmě také tu českou ekonomiku ovlivňuje. A já počítám s tím, že zhruba v těch 90 minutách by samozřejmě měl zbýt i prostor pro vaše dotazy, takže se pokusíme to nějak dobře spojit. Tak začneme tím, jak vypadá situace aktuálně, tak to slyšíte vlastně dnes a denně a podíváme se i na nějaké obrázky, které to bylo hezky dokreslovat. Ta současná situace je téměř výjimečná, protože vlastně pozitivně na ten ekonomický vývoj České republiky působí všechny složky, to znamená, je to jak ta spotřeba domácností, ale i vlády, že relativně slaběji, je tam samozřejmě i ta investiční aktivita, která se nám obnovila, a je tam i zahraniční odchod, kladný, což jako se nesejde úplně vždycky, aby vám všechny složky působily takhle pozitivně. K té spotřebě domácností si můžeme říct, že ta její dynamika je samozřejmě dána růstem mezd. My se podíváme za chvilku na vývoj na trhu práce, který je pro to takový základní determinant. Celkově samozřejmě spotřebitelský optimismus, který částečně souvisí s tou naší situací, ale řekněme i se zlepšující se svou světovou konjunkturou, minimálně nějakou její menší vlnou. A určitou roli hraje i dohánění odložené spotřeby.
Uvidíme, že Česká republika si v těch minulých letech prošla takzvanou dvojitou recesí, která tu spotřebu zásadně způsobem ovlivnila, takže i ten faktor toho dohánění se tam projeví. No a v těch posledních kvartálech, to poslední kvartály vidíme, že spotřeba dokonce rostla rychleji než příjmy, protože ta dynamika je skutečně masivní. To obnovení investiční aktivity se týká soukromé sféry, uvidíme, že u té sféry státní problém, ale k tomu se dostanu až na konci. Z těch, řekněme, jevů, které vnímáme s určitou opatrností, vidíme zrychlování inflace. Dneska vyšla nová čísla, když jsme se dostali na 2,9, to znamená na samou hranici toho inflačního cíle centrální banky, to znamená, můžeme očekávat další restrikce ČNB. Co to znamená, k tomu se taky dostanu na závěr. Jak si všichni vnímáme, tak to zrychlování míry inflace do značné míry dáno růstem cen potravin a potravinových produktů tohoto typu. To není jenom to maso samozřejmě, ale širší kategorie. Co je taky zajímavé, a já jsem to zařadila už teď, protože se k tomu budu pořád vracet, té přednášce, je, že dochází celkově v té ekonomice ke snižování míry zisku. Pro ten mzdový tlak, to znamená, že ten dynamický nárůst mest trošku tlačí na to, aby ta zisková míra byla menší, ale stále, jak vidíme, je vysoce, vysoce nadprůměrná, z čehož mi plyne, kdyby tam teoreticky byl další prostor pro růst mest, kdyby byly ještě splněny nějaké další podmínky. Souvisí to hodně s tou konjunkturou, právě to snižování míry zisku souvisí se mzdovým tlakem, a ten mzdový tlak souvisí s tou silnou konjunkturou a samozřejmě i s poměrně intenzivním napětím na tu práci. Tak tohle je krásný tady naše HDP. Já samozřejmě ještě budu mluvit o tom, že hrubý domácí produkt jako ukazatel v případě České republiky samozřejmě má trošku menší vypovídací schopnost než v jiných zemích, ale stále nám to něco o té ekonomice řekne. Co je důležité, když si podíváte, tak vidíte, že jsme si prošli, co jsem naznačila, tou takzvanou dvojitou recesí. Jo? To vidíte znova 2012-2013. To bylo vrcholně neobvyklé v rámci srovnání zemí Evropské unie. Tím si vlastně procházely země, které byly postižené dlouhou krizí, což nebyla například. A tady to bylo způsobeno tou nadměrnou restrikcí těch minulých vlád, časové vlády. Nebo nečasovou kalouskou vlády, to je jedno. To znamená, přidaná restrikce tedy tu ekonomiku složila pro duhé, což bylo poměrně netypické v tom evropském kontextu. Vidíte, že od toho roku 2014 ta ekonomika nabrala dech a co je poměrně překvapivé, tak se očekávalo oslabování toho cyklu, to znamená 2017, rokem je to jde pomalinku dolů a místo toho ta česká ekonomika se navychla k jaksi druhému vrcholu, což taky není úplně typická situace, a je to právě dáno tou dynamikou mest, ta spotřeba je velmi, velmi intenzivní a s ní se potom vážou ty další složky. Jinak to, že spotřeba táhne je normální pro země vyspělé, u nás ta spotřeba HDP je poměrně malá, to znamená, my nejsme země, která obecně tu složku spotřeby má nějak nadimenzovanou, spíš naopak. Patříme v této kategorii spíš těm skandinávským zemím, kde ten podíl spotřeby na HDP je většinou pod 50%. V řadě zemí je nad 50% a někdy i dost výrazně Spojený států na 80%. Tak, tady vidíme další ten pozitivní ukazatel, který se mluví o nezaměstnanosti. Tady vidíte to, co už jsem vlastně říkal, u nás skutečně velmi silně napjatý trh práce. Tohle je jedno z nejlepších čísel v Evropské unii celkově. Jenom samozřejmě je potřeba dávat pozor na to, že jedno číslo je ta obecná míra nezaměstnanosti, to znamená podle výběrového ošetření pracovních sil, a potom druhé je, jak to evidují úřady práce, což se podíváme taky za chvíli. Nicméně ten pokles je
jednoznačný a vlastně reflektuje do značné míry to, co říká řada firm, že nemůžu říkajíc sehnat lidi, což vede následně k tomu mzdovému tlaku přeplácení na řadě oborů a samozřejmě i v některých případech velmi zásadním sektorovým nedostatku, plus doplním to volání po dovozu pracovní síly. Bezesporu jste slyšeli, že ty plány na dovoz lidí z Ukrajiny, Šiček, Moldovska a tak dále a tak dále, takže tady ta reflexe je jasná. No, tohle je trošku jiný obrázek, to jsou údaje Ministerstva práce a sociálních věcí. Tady vidíme volná pracovní místa a ukazeče o zaměstnání. Vidíte, že ty ukazeči jsou stále jako vyšší kategorie, jo, než ty volná pracovní místa. Je to dáno samozřejmě i tím, že ti, co jsou evidováni na úřadech práce, a vidíme, že to číslo se pohybuje někde okolo 270 tisíc, což samozřejmě je relativně málo, ale pořád je to, jak bychom řekli, poměrně dost, tak řada z nich prostě nemá ty pracovní návyky a někdy jako firmy drsně říkají, že prostě ty lidé jsou nezaměstnatelní. Ty to jako nehodnotí, jenom konstatuju prostě, jak je často tohleto číslo, těch 270 tisíc plus minus, interpretováno, ale i tam dochází k poklesu. Vidíte, že v těch letech 2012-2013 obrovská vzdálenost byla mezi těmi volnými pracovními místy, jak málo jich bylo, 50 tisíc. A jak obrovská tam byla ta nezaměstnanost. Tady to zbližování je potřeba vnímat velmi pozitivně a asi se dostáváme na tu hranici 200 tisíc volných pracovních míst, jako samozřejmě ty úřady práce nemají podchycené úplně všechno. To skutečně ukazuje na, řekněme, výjimečnou ekonomickou aktivitu a když se podíváte na tu dlouhou časovou řadu, tak vlastně zjistíte, že tady jsme ještě nebyli nikdy. Tady jsme ještě nikdy nebyli. Ale je to otázka, do jaké míry je tohle skutečně záležitost čistě konjunkturální a do jaké míry spíše strukturální, abych spíš sázala na tu první možnost na tu konjunkturu. Tak, s čím je problém, když jsou dobré časy? No, když jsou dobré časy, tak se zapomíná na to, že budou mít špatné časy, to je klasika, ale hlavně se zapomíná na to, že ta ekonomika prostě může mít určité méně dobré rysy, že pod tím hezkým obrázkem, který jsme právě viděli, to znamená s mzdovou dynamikou, pod napětím na trhu práce, pod růstem HDP a pod růstem i reálných mest, který je neodiskutovatelný, se může překrývat určitý dlouhodobý problém. No a tohle je problém, který my si sebou neseme minimálně od konce 90. let. Já jsem ho podrobně popsala tohle, jak jsme se stali kolonní. A s tímhle modelem se ale neděje jako nic. Jo? To znamená, ta konjunktura je určitý souběh faktorů, který se pozitivně projevuje u nás, ale i v jiných zemích, někde víc, někde méně. Ale to nic nemění na tom modelu. To znamená, ty slabé stránky toho, jak ta ekonomika se strukturovala a jak se začlenila do mezinárodní děly práce, neustále zůstávají. No? A řekněme, že některá z těch témat, asi už tušíte, která, se nám docela intenzivně objevila i v té volební kampani a bezesporu, ať už ta vláda bude jakákoliv, tak na to budeme muset nějakým způsobem reagovat. Takže když vezmu ty základní rysy, já mám někdy problém hovořit o české ekonomice. Protože máte česká ekonomika není moc česká. Takže já radši hovořím o ekonomice ČR. Ekonomice ČR pozorujeme velmi silný vliv zahraničních firm. Tento vliv, se ukážeme na pár grafek, se neprojevuje koncentrovaně v jednom sektoru, ale projevuje se komplexně v celé ekonomice. Nejsilněji se s ním setkáme v oblasti finančnictví, tam vlastně máme nějakých 97% aktiv pod zahraniční kontrolou, no, ale velmi silně ve zpracovatelském průmyslu a dokonce i v monopolizovaných odvětvích a podobně infrastruktury. Tenhle ten vliv zahraničních firm samozřejmě tu ekonomiku ovlivňuje a ovlivňuje dlouhodobě. To není krátkodobý výkyv, krátkodobá konjunktura. Je to dlouhodobá věc. Navíc ta struktura ekonomiky je něco, a tohle je ta vlastně ta struktura,
Ta vlastnická struktura kromě nebo jakýkoliv typ té struktury se mění velice obtížně. Já potom na závěr ukážu, že to jde, a to je velmi těžký úkol. Tak, čím se nám projevuje ten vliv zahraničních firm? Čím se neprojevuje pozitivně? Projevuje se nám dlouhodobě v odlivu zisku. To jsou ty dividendy, které odplouvají z ekonomiky. Ukážeme si to na grafu. Už teď si můžeme říct, že ten odliv zisku v případě ČR je enormní a je enormní dokonce i ve srovnání s podobnými zeměmi. To znamená, je nepřiměřeně velký i ve srovnání se Slovenskem a Maďarskem. Jo? Když prostě budu porovnávat země, které si prošly nějak relativně podobnou cestou transformace, tak u nás ten odliv je masivnější. Ekonomika ČR se vlastně od těch 90. let nastavila na tu nižší střední přidanou hodnotu. To je někdy, řekněme, žurnalisticky vyjádřeno tím takzvaným úrazem na ty montovny. Jo. Když už si měl naše montovny, nejsou úplně to nejhorší, protože tam je ten různý typ přidané hodnoty. Horší jsou takový ty sklady ještě, jo, ty překládací centra a podobně, to není žádná přidaná hodnota. Než by v té ekonomice nebyly firmy, které mají jako vyšší přidanou hodnotu, to znamená svůj vlastní disku vývoje a tak dále, ale tvoří relativně menší část, ta dominanta té ekonomiky je v té nižší střední přidané hodnotě, což samozřejmě, jak se ukážeme, vytváří docela zásadní bariéry, ani ne pro tak ten konjunkturální růst, ale pro dlouhodobý tzv. Dohánění, to catching up, jak se říká. České firmy, no, české dcery jsou začleněny do jednak sítí zahraničních nadnárodních firm, dominantně evropských a dominantně německých, ale ne jenom. A je potřeba říct, že v té ekonomice ČR máme i velké množství firm, které zdánlivě vypadají samostatně, to znamená, není to česká dcerka, ale ve skutečnosti jsou určitým subdodavatelem pro tu velkou nadnárodní firmu. A to se netýká jenom firma na konci živnostníků. To znamená, že jsou v té subdodavatelské pozici. My tomu říkáme odborně price taker, neboli příjemce ceny. Prostě znamená, že tu finální cenu ovlivňuje někdo jiný. Ta česká firma, ať už je to dcera, nebo takzvaně na první pohled samostatná firma, je příjemce ceny v tom, že neovlivňuje cenu finální a musí se přizpůsobit tomu, co jí tu dává buď jim zadavatel, nebo přímo ta matka. Co to znamená? Znamená to, že má omezený manévrovací prostor pro zvyšování jakýchkoliv nákladů určitým zdobícím. Jo, je to promyslíme prostě nad sebou strop. A ten strop je třeba, co já vím, 30 cm nevává, možná tam je. A někde je níž samozřejmě, on mě záleží na tom, o jaký odvětví a o jakou firmu se jedná. Český statistický úřad v jedné ze svých výborných analýz uvedl termín, který já od týdne ráda používám, že máme přepracovací charakter ekonomiky. Ono je to vidět i na těch číslech toho zahraničního obchodu. To znamená, řekněme, ten dominantní rys české ekonomiky je dovezu, něco s tím provedu, vyvezu. Jo? A teď něco s tím provedu může znamenat, smontuju a ta montáž může být i relativně kvalitní, ale může to znamenat, že například testuji jinou etiketu, může znamenat, že něco přišiju, očiju a tak dále. Jo. To znamená, že ty práce mohou mít různý charakter, ale je to méně charakter té finální výroby, spíše ten charakter přepracovací. Ono se nám to potom velmi intenzivně odráží a komplikuje nám to statistiky zahraničního obchodu, protože my třeba říkáme, že máme poměrně malé vazby třeba s Čínou. Ale není úplně pravda. No, jako oficiálně to přímo jsou ty vazby malé. Ale protože řada toho našeho zboží jde do Německa a z toho Německa jde do Číny, tak to ta vazba vlastně je. Jo, ale s tím, že tu finální cenu a tu značku samozřejmě určuje ta německá matka. To, co je zvláštní v případě ČR, a zase nás to odlišuje od těch, kde to porovnání se myslím má určitý smysl, to znamená ten Vyšegrád, když to Polsko je samozřejmě veliký, ale i tak,
tak je vysoká míra návratnosti přímých zahraničních investic. To znamená, že my jsme z toho hlediska extrémně lukrativní, ta míra návratnosti je vysoká a jsme ten podle UNCTAD, který sbírá celosvětově ta data, hned na druhém místě za Irskem. To Irsko je nám malinko podobný, Irsko je ještě extrémnější případ než my, ale to je dáno samozřejmě hlavně tím, že Irové mají velkou vazbu na Spojené státy, kulturní, samozřejmě taky jazykovou, a tam ta aktivita amerických firm v Irsku, velmi často jenom papírová aktivita, je taky velmi silná. Ale jako určitý podobně jestli tam jsou. Tak, a k čemu nám to vede? Ono nám to vede k určitým deformacím. A tyhle ty deformace nejsou na první pohled vidět. Jo? Víte, normálně, když si dělá makroanalýze, tak se díváte na takové ty základní disbalance jako mezi investicema a úsporama. A tam my si stojíme dobře. My jsme země, my jsme USA, které jsou závislí na dovozu cizích úspor. U nás víceméně ta úsporová stránka je velmi konzervativní z toho hlediska. Nebo se díváte na disbalance veřejných financí. Taky není náš problém. Jo? My samozřejmě máme nějaké veřejné zadlužení, ale patří těm dosti nízkým evropským srovnání a není to žádný velký problém. Jo? Nebo se díváte na disbalance zahraničního obchodu a běžného účtu. A my tam máme malý přebytek. Jo, jako ne nějak veliký, ale prostě jako nějaký, jo, víceméně, prostě, to není problém. Takže když se prostě díváte jenom takovým tím povrchovým pohledem těch základních nerovnovách, tak si říkáte, že to všechno super. Jo? A třeba se zahrabat se trošku hlouběji a pak zjistíte, že nám tam prostě několik nerovnová dlouhodobě, abych tak řekla, kine a přetrvala. Ta první z nich, já ji mám tady právě v té kolony, já jsem to počítala v Německu, potom uvidíme Český statistický úřad, asi dva nebo tři roky poté, co to tady vyšlo, udělal velkou srovnávací analýzu se všemi zeměmi, takže to ještě budu podrobně říkat, ale máme velmi nízké mzdy v rozporu s hospodářským výkonem. V takovém rozpočtu není normální. Uvidíme tu statistiku, já jsem to počítala k tomu Německu, dostanu se tam. Stejně tak, máme obrovský rozdíl mezi hrubým domácím produktem a hrubým národním důchodem, což zní jako zaklínadlo, ale to vám ukážu obrázky, tak to v praxi znamená, že je veliký rozdíl mezi tím, co ta ekonomika vytvoří, to je to HDP, a co jí tady zůstane, to je to HDP. Prostě je rozdíl mezi koláčem, který upeču, a mezi koláčem, který si můžu sníst. Z toho našeho koláče, upečeného, a toho HDP, nám zhruba 8 až 10% každý rok odlítne pryč, to jsou ty dividendy a úroky do zahraničí. To je strašně moc. Je to abnormálně moc zase i ve srovnání se Slovenskem, s Maďarskem. Jo, jo, máme ještě víc, ne? A je to věc, která komplikuje analýzu, protože potom to HDP je potřeba brát s určitým odstupem, protože vám nadhodnocuje tu ekonomickou výkonnost, která vám tam nezůstává. A samozřejmě to znamená, že prostě vy vytvoříte nějaké zdroje a ty zdroje následně ty nemůžete použít, protože jdou pryč. A to chybí na ty mzdy. Odborně řečeno, my tomuhle typu říkáme model závislé ekonomiky, to samozřejmě není jenom náš model, je to věc, která je rozšířenější. Najdeme ji právě i na tom Slovensku, i na tom Maďarsku. Já jsem byla minulý týden, 14 dny. 14 dny jsem byla na konferenci na Slovenské akademii věd a tam právě o tomhle tom zrovna mluvil kolega. Maďarská, tak jsme si tak porovnávali čísla a vlastně on říkal, my to taky řešíme, je to problém. Na Slovensku to řeší už dávno, nebo ví o tom dávno, mnohem díl než my. Ten model závislé ekonomiky je model úplně neudržitelný. A to navzdory aktuální konjunktuře, protože neumožňuje dlouhodobé zvyšování životní úrovně a mezd. On prostě vytváří strop, za který se velmi obtížně dostává. Pokud ta ekonomika je v nějaké té, řekněme, prostřední úrovni vyvinutosti, tak potom hovoříme o pasti středního příjmu. Ta slovo past se jmenuje proto, že je to velice obtížné překonat, ale já budu mluvit o tom, že známe pár zemí, kde se to podařilo, ale bohužel známe jich velké množství, kde ne. Typickým příkladem pasti středního příjmu je Brazílie, to je velká ekonomika a přesto se jim to nepodařilo. Takže já tady používám že to, tu kolonii jako i určitý politický příměr, ale to má politické konotace. Ale v ekonomii používáme
běžně ten model závislé ekonomiky. Kde se to vzalo, tohleto? No, co hrálo roli jednak v té struktuře a potom v tom jednom z výstupů z té struktury, o kterém se dneska hovoří relativně intenzivně, a to jsou ty mzdy, že jo, vysta kampaň, konec letné práce a podobně. No, důležitý vliv hned na počátku toho transformačního procesu, to znamená hned v roce 90, byly hluboké devalvace. Ty tři hluboké devalvace byly součástí tehdejšího ekonomického programu, takzvaného Washingtonského konsenzu, který byl velmi dominantní v té době a byl vlastně aplikován různou měrou všude, velmi intenzivně v Rusku. A devalvace byla nahlížena jako nástroj cenové konkurenceschopnosti. To znamená, velmi intenzivně si podhodnotím měnu, budu levnej, budu vyvážet, díky tomu, že jsem levnej. To bylo tahle logika. Vedlo to tady ke snížení cenové a mzdové úrovně poměrně dramaticky. A ten dopad je hlavně dlouhodobý. To není něco, co vám vyprchá za 2 nebo 3 roky. Prostě tam máte nějaký jako, si sednete na tu židli a když sedíte nízko, tak sedíte nízko. A už se neostanete 5 metrů nad. No, to prostě nefunguje. To znamená, tahle ta opatření mají skutečně dlouhodobý dopad, zásadním způsobem ovlivnila naši cenově mzdovou úroveň. To začlenění do mezinárodní dělby práce už jsem vlastně popsala a my jsme se začlenili především přes zahraniční firmy, no, přes nadnárodní firmy a právě na té pozici toho subdodavatele nebo na pozici toho přepracovacího charakteru. Říkám, zase samozřejmě jsou firmy, které jsou na tom jinak, ale hovořím o dominantním charakteru ekonomiky ČR. To znamená, kdy dominantní většina firm nebuduje svoji vlastní značku na jiných trzích, není toho schopná a nemá především vliv na cenu, nedostává se k tomu koncovému zákazníkovi, což je vždycky samozřejmě nevýhoda, protože potom jste v nějaké podřízené pozici. Není to nutně podřízeno tím, jako že pěstujete kakaové boby, což je možná ještě horší, ale prostě ta pozice není ideální. To se mění velice obtížně. Od roku 2006 jsou odlivy zisků z ekonomiky větší než neinvestované zisky. Tohle je věc, které si u nás téměř nikdo nevšiml. Takže teda jako já jsem o tom psala dřív a ta knížka taky vyšla, ale vlastně teprve asi poslední 2-3 roky se hovoří o tom, že je to problém. Tady nejde jenom o tu výši těch zisků, kterou si ukážeme na obrázku, jo? To je zhruba 300 miliard plus minus každý rok. Jako hodně peněz. Ale tam jde o to, že vlastně už ten rok 2006 vám signalizuje, že ten model dozrál. Protože ve chvíli, kdy ty reinvestované zisky jsou nižší než ty odlivy, tak to je prostě dozrání modelu. To znamená, že ten model dozrál velice rychle. Velice rychle. A už vlastně 10 let, jak si jede na rezervu, bych tak řekla. A to se samozřejmě na té ekonomice projevuje. A teprve teď, to znamená se zpožděním 10-11 let, se začíná dělat nějaká reflexe toho modelu. I politická, i když velice jako taková. No a dejme to vůbec nějaká, jo. Což vám mimochodem něco povídá o tom, jako jak se u nás dělají strategické analýzy. Tohle souvisí s tím předchozím bodem. Naše konkurenceschopnost, a nebylo to čistě naše rozhodnutí, samozřejmě na všechny ty transformující se ekonomiky měly určitý vliv, někde větší, někde menší, mezinárodní instituce, ať to byl Mezinárodní měnový fond nebo Světová banka, ale celkově můžeme říct, že jsme se nastavili na tom, že jsme konkurenceschopní díky tomu, že zaprvé jsme levní, anebo levnější, že je tam ta relativita, a že jsme blízko Německa. Německo je základní gravitační centrum dneska už celé vlastně Evropské unie a myslím, že není úplně přehnaný to srovnání, když se říká, že jsme taková ta rezervní 17. Bundesland, když něco vypadne, akorát teda bez těch transferů. Proto částečně odpovídá a je tady samozřejmě i to
strukturální napojení a právě přes ty matky, ale i finanční samozřejmě, nejenom výrobní. Změna struktury je zásadní otázkou politické ekonomie. Podíváme se na ní, je to znova věc extrémně obtížná, ale nikoliv nemožná. Ale abyste ji mohli provést, tak si musíte analyzovat ten stav nejdřív. To znamená vůbec si uvědomit, že to je problém a vlastně se nenechat ukolébat tou krátkodobou konjunkturou, což je strašně lákavý, že jo? Jo? Proč něco řešit, když prostě teď je tak dobře? Víte, promiňte, abych ještě, jestli byste mohla dát zpátky ten předchozí obrázek. Abych rád se, jako, jestli samozřejmě tam je ta otázka těch devalvací a položit otázku, zdali by to začlenění do mezinárodní dělby práce bylo bez těch devalvací možné. Já si myslím, že jo, ale jsme ještě dostali. No, jiný model, samozřejmě, no, ale... Jiný model. Ale ne, jako... Tak, tohle je Český statistický úřad, to je pravda roku 2015, ale ten vývoj je poměrně jednoznačný. Tohle je vlastně ukázka toho, jak vypadá to, čemu se dřív říkalo bilance výnosů, dneska se tomu říkají provozní důchody, je to celku jedno. Tady prostě vidíte, jak to saldo je záporné a že ten hlavní záporný vliv je saldo důchodu z vlastnictví. To jsou právě ta otázka působení těch zahraničních firm. A tady vlastně vidíme, jak ty důchody, které jdou z ekonomiky od nás pryč, jsou větší než ty reinvestované zisky. Tenhle vývoj je zase trošku jiný než těch ostatních zemí Vyšehradu, třeba v Maďarsku nám to poměrně hodně kolísá, když jsem se dívala na ten data. Takže jako ten trend u nás je zase o něco extrémnější v tomhle ohledu než v těch ostatních zemích. Tak, teď už se dostávám k tomu, co je ten významný makrorozpor, kterému se dlouho nevěnovala žádná pozornost. Já jsem to vlastně udělala v té mojí knížce, jak jsme se stali kolonií. Já jsem se snažila srovnat naši ekonomiku a Německo. No, samozřejmě to vypadá jako, že jsme Německo. Nicméně, možná si vzpomenete, v těch 90. letech mimo jiné opakovaně zaznívalo takovej ten slib, že za 5 let doženeme Německo. No? To tam prostě byla i taková. Dneska se tomu jako můžeme smát samozřejmě, ale prostě bylo to něco, co ta 90. léta určitým způsobem ovlivnilo. Tak jsem se na to podívala v té mojí knižce a tam jsem došla k závěru, propočítala jsem, že z hlediska ekonomické výkonnosti my jsme asi na 2/3 té německé ekonomiky a z hlediska PES a jsme asi na 40%. Samozřejmě v paritě kupní síly, no, protože v kurzu a když jsem to počítala, tak byl ještě ten strašný kurz 27 korun za euro, to by bylo míň, jo? To by bylo asi 28%. Když to přeložím na normální řeči, tak by to znamenalo, že za jednoho německého dělníka si tady koupíte 3, jo? A na ten poměr. Ale v paritě kupní síly to bylo 40. A teď mě bylo jako divný, jsem si říkala, to je divný, proč je ten rozdíl tak velký? To znamená, jako, co tady jako těch 26% budu dělat? Tahle dvě čísla má normálně ruku v ruce. Já jsem říkala, jako, tak jak tady ty knížce mám? A po těch šelníčí sobů, který pak asi, já nevím, dva roky později, než po těch knížce, udělal komplexní srovnání. To znamená, udělal srovnání mezi teda, jako, země Evropské unie a to dalo čili Německo. A vyšlo to prostě jako mě. To znamená, když se podíváte, tak u řady těch zemí nebo u velké většiny těch zemí ta dvě čísla, HDP a mzdy, jdou jako ruku v ruce. Je to hodně podobné. A když se podíváte u nás, my jsme tady včera, tak vidíte, že ten rozdíl je velký. Patří těm velkým v rámci a zase se vymyká určitým způsobem z toho evropského srovnání. A teď samozřejmě otázka, jako čím to je, protože to do určité míry zase mohlo podpořit tu kampaň konec levné práce. Protože skutečně ta mzdová úroveň jednoznačně neodpovídá té hospodářské výkonnosti a neodpovídá masivně. Ne třeba malinko, ale masivně ji neodpovídá.
Jo, když se podívám třeba na ty Maďary, tak tam ta čísla jako taky, že jo, to jako HDP je nad, ale ne tak moc jako u nás. U nás to je skutečně těch 26% bodů ve srovnání s Německem. A je to věc, která prostě není normální. Bez zesporu velkou roli hraje ta vlastnická struktura, ale asi ne jenom to, dá se říct několik vlivů. Nicméně je to, řekněme, další náboj pro ten argument toho, že ta mzdová úroveň u nás velmi nízká. Tak tohle je další, já to dám teda odlučně, pardon, protože to je nějaký praktický prezentace, ale tohle je ta vazba na to Německo a tady máte těch 40%, jak jsem o tom mluvila, ale to, co je zásadní, když se podíváte, je, že vlastně jakoby nám to číslo už nějakých 10 let víceméně trčí, že? Je tam nějaká minimální oscilace, ale prostě stojíme na těch 40% mzdové úrovni vůči Německu. A to samozřejmě otvírá řadu zásadních i politických otázek, jestli je možné se dostat přes těch 40%, jestli to vůbec jde, jak to udělat, nebo jsme se takhle zasekli jako na věky a už to nikdy nebude jinak, jo? Ale každopádně to otvírá zásadní otázky té konvergence. Když si vzpomenete na ta 90. léta, když teda já jsem byla relativně malá, ale pamatuju si to, tak jedním z těch slibů bylo jednak doženeme Německo, samozřejmě, že jo, a vůbec jako dohánění, že jo, doženeme. Prostě, a bude to snadné, bylo to prezentováno jako relativně snadný úkol. No dneska vidíme, že to nebyl snadný úkol, a není nikde, jako dohánění je vždycky velice obtížný. A když se podíváme empiricky na různé země, tak není moc těch, kde se to daří, jako jo, Čína je samozřejmě naprosto výjimečný úspěch, ale prostě není jich mnoho těch zemí a tady prostě vidíme, že určitý indikátor, tady třeba v těch 90. letech prostě zbouzel řadu nadějí, tak samozřejmě tohleto, jak si ty naděje prostě chladí, vlastně to klade závažné otázky po jednak úplně to vypadá ta ekonomika ČR a jak by měla ta hospodářská politika. Jo? Znamená, už neřešíme tu konjunkturu, která prostě přijde a odejde, jak to tak bývá, ale řešíme prostě nějaký základní strukturální ukotvení té ekonomiky. Ono to má samozřejmě i své politické dopady, jo? Má to dopady na řekněme, politickou frustraci obecně. A to se nakonec těch volbách vždycky určitým způsobem projeví. Takže to je, myslím, docela jako důležitý obrázek. Jo, tak jsme se s kolegou ještě dívali na tohle Eurostat, ale vlastně jsme analyzovali to, jak se rozděluje produkt ještě jinak. Ono se můžete dívat na to, co se jako vyrobí v té ekonomice různýma očima. Můžete se dívat na to, co jde na spotřebu domácnosti a co jde na investice a můžete analyzovat příspěvek jednotlivých sektorů, že zpracovatelský průmysl je pro nás nejdůležitější. Tak. Ale hodně se zapomíná na takovýto základní dělení a to je dělení na to, co si bude kapitál a co si bude práce. Když řeknu jednoduše, to žlutí jsou daně, jo? To jako myslím, že to lehne domyslet. Ale to modrý je gross operating surplus, což je vlastně hrubý provozní přebytek. To je to, co je kapitálu. A compensation employee si prostě náklady zaměstnanců, teda to, co je práce. A my jsme to spolu trošku analyzovali, ale obecně, když se na to kouknete, tak zjistíte, že v těch vyspělých zemích, to jsou výjimky, ale povětšinou v těch vyspělých zemích, tak ty náhrady zaměstnancům jsou relativně vyšší než ten hrubý provozní přebytek, i z nějakého dlouhodobějšího hlediska. A naopak to, co je symbolický pro ten takzvaný východ, my jsme tady vaše podo, tady je Itálie a v krizi Itálie a tady máme Slovensko, Poláky a tak. A vidíme, že ty země, právě jako spíš toho východu, Maďarsko je to, mají relativně velký ten hrubý provozní přebytek a relativně malé náklady zaměstnanců. To znamená, že ten produkt se u nich rozděluje jinak. Tohle samozřejmě jako je jeden rok, jo. Ale ono to je to dlouhodobý trend. Jo, to jsme domluvili, takže to dlouhodobý trend. Co to znamená? Znamená to, že v těch méně vyspělých zemích jde kapitálu hodně a práci málo. A v těch vyspělých je to obráceně. Tam je kapitálu relativně méně a práce relativně víc. Jo, takže ono je to rozdělení produktu u nás je z tohoto hlediska relativně východní a potom do toho zapadají to, co jsem říkala už na začátku. To znamená, že máme velmi vysokou míru návratnosti přímých zahraničních investic, jednu z nejvyšších v světě podle Hutanu, a že máme zároveň tu vysokou míru ziskovosti,
která samozřejmě je pod tlakem, pod tím vzduchem tlakem a hodně se liší podle odvětví, jo, samozřejmě taky. Ale prostě jako je nadprůměrně vysoká. No? Takže zase vidíte nějaký prostě rozdělení mezi tím západem a východem, že to není pouze jako vymyšlené pouze. Tak, teď on ta zásadní otázka, jestli tohle to jde změnit. Takže já nehovořím o nějakým konjunkturálním výkyvu, jakože změníme jednu daň tak, druhou daň tak, což samozřejmě jde, můžeme se potom ještě podívat, ale hovořím o hluboký strukturální změně. Tak první, je to velice obtížný úkol. Když se podíváme na země, které si touhle snahou prošly, tak skutečně najdeme celou řadu selhání. Ta Brazílie je takový typický učebnicový příklad. Ale najdeme i tam, kde ten vývoj tím směrem pozitivním jde. Nicméně je pravda, že to jsou země se velmi silnou rolí státu a najdeme zkušení východní Asii, to znamená bezesporu je to Jižní Korea a na téhle cestě je bezesporu Čína. Když se podíváme do Evropy, tak na nedávné konferenci vlastně zazněl názor, že bychom mohli uvažovat o evropském příkladu Finska, které, řekněme, bylo také v pozici relativně chudší země a podařilo se mu být s velkými problémy a samozřejmě riziky, ale tím se mu podařilo tu úroveň navýšit. Kdybychom vzali tyhle příklady, tak vlastně u všech z nich vidíme velmi silnou roli promyšlené vládní politiky, když ani to není garance, koho se to povede. Třeba Brazílie má taky promyšlenou státní politiku. A přesto se jí z té pasti dostat nepodařilo. Jo? Takže najdeme příklady úspěšné i neúspěšné, ale jedno je jasné. Je to otázka velmi obtížná a je to otázka dlouhodobá. A tady vidím jako jeden z těch hlavních problémů. Kdyby si nějaká vláda začala, tak nemůže počítat s tím, že za jejího období se to vyřeší. Je otázka, jaká bude k tomu politická ochota, protože prostě to je běh na několik volebních období, rozhodně nenajdu. To vůbec není možné. Tak, v našem zájmu samozřejmě je ten model změnit. Já bych tady chtěla aspoň ocenit tu minulou vládu, která vlastně byla první, která ten problém reflektovala. Na úřadu vlády vzniklo několik velmi dobrých materiálů, které analyzovali ten stav a vlastně dávali určité náklady, co s tím. Problém je v tom, že realizováno z toho bylo velmi málo. Jo, to znamená, že vlastně poprvé za těch 25 let proběhla nějaká hlubší analýza toho, jako, kam jsme se dostali nebo kde jsme, ale i když tam byly návrhy, tak ta hospodářská politika tohoto typu nebyla zatím teda aspoň realizována. A to, jako ne, to nebyla úplně ucelená hospodářská politika, ale to byly prvky takový A jenom provokativní otázku, jestli ta změna, kterou, jak už jsem říkala, řeší Slováci, ale i Maďaři, ano. Nejenom na té akademické úrovni, ale na úplně praktické hospodářské politiky to řeší. Jestli to je v zájmu země centra EU. Protože tam se dostáváme samozřejmě k základům politické ekonomie, tam vždycky zkoumá vlastnictví, to znamená, kdo vlastní, kdo rozhoduje. Je otázka, jako jestli je v zájmu zemí Evropské unie, opravdu jsme konvergovali. S tím nejsem teda moc jistá. A zároveň, jestli současná Evropská unie a její všechny ty směrnice, nařízení a celkově prostě to ekonomické prostředí dává možnost toho dohánění, dává manévrovací prostor pro hospodářskou politiku. Když se podíváte na všechny ty země, které uspěly, tak vlastně zjistíte, že ten jejich manévrovací prostor hospodářské politiky byl obrovský a že se moc jako nenechávali svázat nějakými pravidly. Čína je samozřejmě primární příklad a dělali kroky, které jsou běžně brány jako netradiční, ta Jižní Korea. To znamená, že to nebyla nějaká úzká kazajka, ale naopak prostě poměrně velká možnost té vlády intervenovat tam, kde je to zrovna potřeba. Tak, a já jsem tady přišla, s několika návrhy, co by se s tím dalo dělat, s tím řekněme, modelem, s tou situací, která je vidět, až teda, když se prokopeme
přes ten růžový obraz té současné konjunktury. Tak, co můžeme dělat? Tak, ta první odnáška je, že vlastně budeme napravovat jenom ty domácí deformace. V úvozovkách jenom. Ono to není zase úplně jednoduchý. Není to žádná změna modelu, je to, řekněme, vylepšování toho modelu a odstranění určitých negativ, které se tam postupem času zanesly. Druhá odnáška je takovýto měkká náprava v mezích zákona, to znamená určitý prvky, které by ten model ovlivnily, ale to zase ne moc. No a teprve ta třetí je ten zásadní, když se do toho opravdu řízne. Tak, můžeme postupně probrat. Tak, ty domácí deformace. Tak samozřejmě ty domácí deformací jako je hodně, protože se v každé ekonomice se nám vytvoří, ale aspoň stručně se pokusím vysvětlit. Tak, my nemáme moc pěknou daňovou soustavu. Ta daňová soustava trpí několika nerovnováhami, zmíním aspoň dvě, tři. Ta první z nich je, že se ta daňová struktura je hodně orientovaná na degresivní daně. To znamená, že vlastně ta daňová soustava nejvíc dopadá na ty nejchudší. Degresivní daně jsou ty, které dopadají nejvíc na ty nepřímové nejchudší kategorie. To je samozřejmě DPHčko. A u nás to DPH je takový opravdu masivní pilíř toho daňového inkasa. Takže ta daňová soustava je nevyrovnaná, protože vlastně v ní najdeme jenom velmi málo opačných prvků, to znamená prvků daňové progrese. Těch je tam minimum, navíc nám de facto absentují majetkové daně, jo? Takže ta soustava je vychýlená tím, že jakoby víc zdaňuje ty nejchudší, takže to není úplně normální. Další deformací je to, že ta daňová soustava hodně zdaňuje zaměstnance, je hodně orientovaná na zdaňování zaměstnanců. Když se podíváte na inkaso OSVČ, tak to téměř neexistuje. A podle tady z balance je taky už dlouhodobější. Vlastně to inkaso OSVČ je jedno z mála, které klesá v čase. Jo, jde vlastně ještě za, myslím, že to je pan Paroubka, to inkaso OSVČ bylo v řádu asi 23 miliard, a dneska jestli to je miliard, nebo kolik je to, tak je to prostě jo. No a ta další deformace samozřejmě není jenom naše, ta je silnější v tom, že se zdaňuje hodně práce a nezdaňuje se kapitál, ale to je něco, co řekněme je problém nebo co se řeší ve všech vyspělých zemích, jo? To není jakoby náš důvod. Ale to, co je specificky český, jsou právě tyhle ty minimální tak, další dobývání renty, tak to je taky můj oblíbený téma. Dobývání renty je všeobecně, obecně tak to znamená parazitování na veřejných zdrojích mnoha různými způsoby, ale se pořád rozšířilo, se to určitá privilegia, je to prostě možnost, aby určité skupiny systematicky a dlouhodobě zneužívaly veřejné zdroje. Zase je to samozřejmě globální problém, ale týká se také nás a my jsme moc neudělali pro to, aby to dobývání renty omezili. Tolerance lichvy, respektive její deregulace, to je prostě prvek, který v té ekonomice nemá co dělat. A potom samozřejmě další věci, kde běžně zasahuje stát, jako je otázka bydlení, to teď vidíme, že na cenách nájmů, cenách bytů, zase je to problém nejenom český, ale u nás vlastně absentuje i ta zákonná úprava, která by řešila, že prostě bydlení není běžný statek. A že ta forma intervence je, máte země, kde prostě se zdaňuje prázdnej byt velmi výrazně, to vše myslím Švýcarsko, nebo tam, kde prostě je intenzivní veřejná výstavba a tak dále. No. Když hovoříme o těch nízkých mzdách, tak samozřejmě většina lidí žije ze mzdy, to znamená, je to dominantní zdroj příjmů, ale potom je potřeba i dívat se na ty výdajové položky, analyzovat je. Jo? Tam právě ta otázka bydlení, to je právě otázka třeba lékové politiky, jakým způsobem jsou stanovovány ceny léků a podobně. Takže ono je potřeba podívat se na tu deformaci nejenom otázce mest, kde ta deformace bezesporu je, spolu s tím hospodářským výkonem, ale i právě na těch výdajích těch domácností. Tohle to bych já nazvala jako takový minimální program náprava domácích deformací. Včetně samozřejmě otázky jako výběru daní, že tady v tomhle ohledu bylo něco uděláno, ale mohlo by se to udělat pravda ještě mnohem víc. Jo, ale tohle je to
taková ta základní náprava, to, čemu bychom řekli jako základní domácí úkol, který ale nemění ten model, to znamená, jakoby vylepšuje ho jenom, ale nemění. Tak, ta mírná náprava je, řekněme, defenzivně orientovaná na to, aby se větší část toho zisku zadržela v české ekonomice. To znamená, aby nám těch zhruba 300, někdy i víc, podle těch let, 300 miliard každý rok odpouvalo třeba míní. No? Ale je to spíš defenzivní strategie. Tak, úprava investičních pobídek, tím asi začnu, no, o tom budu asi 10 let, mám pocit. Konečně první se s tím něco mělo dělat. To znamená, nevázat investiční pobídky na tvorbu pracovních míst, jo? Ale vázat je jinak, když už teda já to nemám moc ráda, protože já nesnáším investiční pobídky. Mně přijde jako úplně zvrhlý, aby stát prostě podporoval firmu, která má tržby větší než je HDP České republiky. Jako, jo, nemám ráda prostě. A podporuje zahraniční a domácí, jo, jako, mě to baví celkově. Ale teda, když už jsou a mají okolní země, tak je alespoň upravit. Je pravda, že ty investiční pobídky se tvořily v letech 98-99 za tehdejší poměrně vysoké zaměstnanosti. To znamená, že ten motiv tvorby nových pracovních míst byl do značné míry jako pochopitelný, jo? Ale jako v dnešní době prostě podporovat investice, jako kdy máme sami tady nedostatek pracovní síly ještě na tvorbu nekvalitních pracovních míst, které jsou mizerně placení, a kam se pak dováží prostě Rumuní, Poláci, já nevím kdo, to úplně na hlavu prostě. No. Kdybych mohla, já taky zruším, ale tady mám teda úpravu. Další možnosti, poměrně častý a zajímavý je účast zaměstnanců v dozorčích radách. Tam vlastně pravicová vláda to omezovala, teď se to má zase vracet zpátky. Tam jde o to, aby v podnicích, kde zahraniční vlastně byly zastoupeni zaměstnanci přes odbory nebo nějaký prostě jinou organizaci a měli vliv na to rozdělování toho zisku, jo, který u nás, jak už jsem tady ukázala, jak se rozděluje ten produkt. Jo. To znamená, aby vlastně zvyšovali ty náklady zaměstnanců. Jo, aby větší část šla na náhrady zaměstnanců a menší byl ten hrubý provozní přebytek toho zahraničí. Vypadá to jako malá věc, ale může to mít nějaký trošku jako dopad. No a samozřejmě potom je otázka, jestli se můžou dividendy zdaňovat, no co by se nemohli, můžu samozřejmě. Myslím, že Dánsko má progresivní daň z dividend. Zase je otázka, jako jestli by to potom nějak neobcházeli. Třeba maďarská ekonomika na první pohled nemá zase velký problém s odlivem zisku ze země, ale oni to dělají trošku jinak. Já jsem to právě probírala s maďarskými ekonomy a ty mi řekli, no, u nás je to trošku skrytější, my to máme v těch vnitropodnikových cenách. Mm. To je velký problém, zase nejenom u nás, ale celkově vlastně účtování mezi matkou a dcerami. Je to věc, která existuje. Český statistický úřad tomu i věnoval nějaké pěkné analýzy, samozřejmě to jsou odhady, protože přesně to prostě nevím, ale víme, že to nebudou malé částky. Obecně jde o to, že ta matka to nemusí vytahovat jenom oficiálně pomocí transakcí, které vidíme na té platební bilanci, a ona to vytahuje i jinak. Jo. Klasika je, že si účtuje u té dcerky předražené služby, jo. Konzultace, do toho dáte všechno. A tímhle tím způsobem to vytáhnete v matce. Jo, počítačový způsob, všechno možný prostě. A nadhodnocujete a táhnete to tím jiným způsobem. Problém vnitropodnikových cen je tam globální, ale u nás bezesporu hraje svou roli, ale říkám. No a to, co podporuji teda já, je ta zásadní změna toho modelu. Jo, i s tím, která to má jako velikánský rizika a že to je věc, která řekněme, není zatím nějakým zásadnějším způsobem propracovaná. Já jsem trošku doufala, že třeba v rámci té volební kampaně k tomuhle něco zazní, jsem teda doufala ne. Takže aspoň pár věcí zmíním. Zásadní pro tu změnu modelu je podpora domácích struktur. To znamená, ne podpora zahraničního, ale podpora domácího. Konce tady, naše, nebo ne tady naše. No a tady jsou, řekněme, dvě větve. Ta jedna se jmenuje Velký třesk. Si říká Velký třes. A to je úvaha některých bývalých ministrů průmyslu, kteří si prostě domnívají, že českou ekonomiku je možné učinit znova českou jedině tím, že se provedou některé velké masivní investice, velké, za kterými bude stát. Typicky Temelín,
Dukovany, kanál Dunaj, Odra a Labe, jo, velký infrastrukturní projekty, prostě, jo, tohle potom říká velký třesk, jo, tím bude stát ten stát a bude to spolufinancovat a řídit a tím to ekonomiku nakopne. Ta zásadní úvaha je taky v tom, že vlastně využijete tu kvalifikovanou sílu, kterou ještě máte, ještě pořád nevymřela, ale není využitá dostatečně, jo, to znamená, že využijete ty kádry, které prostě jsou jaderní inženýři a tak dále. Tahle ta úvaha existuje, řekněme, že má nějakou relativně jako zpracovanou, no, nyní zpracovanou podobu. Samozřejmě otázka je, jestli ty investice jsou správné, jo, jestli prostě dávají smysl. Pak je to už ufinancovat to samozřejmě a provést to. Se tomu dostanu, já se nejsem jistá, že si stát takhle má. To, co preferuju já, je téma, který je u nás taková opravdu popelka špinavá šedivá, a to je rozvoj demokratických struktur neboli zaměstnanecké participace. Což jsou nejenom družstva, ale obecně podniky se zaměstnaneckou participací. Znamená, že zaměstnanci se nějakým způsobem účastní na tom řízení. Asi nejznámější je ten americký systém ESO, kdy vlastně zaměstnanci vlastní akcie firmy. Tak funguje už velmi dlouho. A myslím si, že určitou inspirací je to, co se rozvíjí v Británii a vlastně o tom velká diskuze i v rámci toho brexitového hledání nových cest. A to se týká právě určitého typu zaměstnanecké participace, který se těší dokonce teda podpořit těch konzervativců. Co to je? Tam to nejsou úplně družstva, ale je to situace, kdy tu firmu vlastní jakoby všichni zaměstnanci, ale je tam normálně profesionální management, oni nemají úplně jako spolurozhodovací práva, mají konzultační práva, bývají v konzultu. Ale ten zisk, který je tam vytvořen, je držen a rozdělen v té firmě. To znamená, je to vlastně defenzivní způsob, jak zabránit nepřátelskému zahraničnímu převzetí a jak zabránit tomu, aby prostě nějaký zahraniční vlastník vytahoval z toho zdroje. Všechno, co se tam to, tak se rozdělí mezi ty zaměstnance a regulární investice samozřejmě, ale nic nejde pryč. Je to model, který vlastně i Tereza Mayová zahrnula do té své úvahy Better Britain, která se už stále vyvíjí, protože víte, že s tím celá řada problémů. Nicméně je to jakoby něco, co oťukávají v Británii, to teda funguje už další dobu a už mají i studie na to, že vlastně firmy tohohle typu dosahují mnohem větší produktivity než jiný. Protože všechno to, co vyrobíte, děláte na sebe. Nejde to nikomu jinému, je to vám. Vy na to budete nikomu jinému. No a samozřejmě ta družstva jsou podle mě jako něco, co u nás má nezaslouženě hrozně špatný image, protože první družstvo u nás jako vznikalo v roce 1847 a první republika byla roznačný, kdy družstevně spolková. Ta družstva mají velkou výhodu v tom, jenom, že jsou ukotveny lokálně, a jestli to potom rozhodují a ti zaměstnanci v tom místě. Je to vlastně struktura, která má velkou odolnost vůči krizi. Budeme příští rok si připomínat 10 let od velké recese a v rámci jednání Evropského parlamentu vznikla taková zajímavá studie, kde zkoumali, jak se jednotlivé ekonomické struktury vypořádaly s tou velkou recesí, o které byly nejodolnější. A samozřejmě zjistili, že nejodolnější byly právě tyhle. Protože když prostě, když se spolu podílíte na tom, tak to nenecháte padnout. Jo? Je to vaše jednotlivé. Na to lokální ukotvení vydrželo nejvíc. No a to otázka, jaká z těch variant, že oni jdou proti sobě, jako jo, je možné to různě doplňovat. To, že budu měnit daňovou soustavu, nemusí být v rozporu s velkým Českem obecně, jo, samozřejmě můžu dělat různý manévry. Ale ke všemu tomu potřebuju stát. Jo, když budete analyzovat strukturální změny vlastně všech zemí, od Singapuru, od Japonsko, Jižní Koreu, ale i neúspěšní samozřejmě, tak vždycky tam najdete stát. Já neznám žádnou zemi, u které by platilo, že se to jako udělalo samo od sebe. Neexistuje. Nic takového neexistuje. Nejde nic samo od sebe. Vždycky je tam prostě ten záměr, který je podporovaný finančně. No a teď je otázka, jestli ten český stát je tohle schopen. Já se intenzivně obávám, že nyní, že tu schopnost těch minulých letech ztratil. Na čem to vidíme? Dám dva příklady, ono toho víc zarůkám. První je rozpočet. Když se budete dívat na rozpočet, tak
tak někdo jako hrozně jásá nad tím, že tam je přebytek a jak se to hezky ví a tak dále. A když se jako podíváte na ty kapitol, tak zjistíte, že to, co se nečerpá, jsou kapitálové výdaje. Ten stát není schopen investovat. Z nějakých důvodů, hlavně legislativy, se to táhne, že to strašně dlouho a prostě mu to nejde. Martin Fassmann z odboru říká, že tam je špunt, jo, se vám špu a nejde prostě to prorazit, protože je tam tolik překážek na to investování. Jakoby ten stát sám sebe zabarikádoval v tom naložení. Není jak se schopný. Takže jako, já můžeme nejsme Čína, kde se prostě práskne do stůl, pak se jede, ale jo, není to ta akceschopnost. Neumíme čerpat kapitálové výdaje, což je škoda samozřejmě. Není to dobře. No a druhá věc je ta kauza litium, že jo. Vyvolalo velké vášně, asi, myslím, že oprávnění do značné míry, protože vám to krásně ukazuje, že stát za prvé, není to litium, že tam je to už se mít dlouho, jo, to není objev posledního roku. Stát není schopen provádět geologický průzkum. Stát není schopen strategicky určit, že by to mělo dělat v Diamu. Státní firma, nedal to se opravdu. Tyhle ty rozhodnutí není ten stát schopen dělat už. On tu schopnost ztratil. A pokud nejste schopni se vypořádat z litie, což je teda velká věc, ale může to být její bublina. Já si nutně nemyslím, že jako nás spasí litium, ale prostě je to určitý příklad, na které můžu analyzovat, do jaké míry ten stát je akceschopný nebo není, má schopnost strategicky předvídat, nemá schopnost strategicky předvídat. Jo, na tu analýzu mi to je vhodný, jo. A vy vidíte, že prostě nemá. Jo, taková poznámka, to znamená, on toho není schopen dokonce ani, když mu žádný arbitráže nehrozí. Samozřejmě, že arbitráž už je úplně zle, jo, ale jo, prostě ten stát si tu svoji manévrovací pozici velmi zúžil, a teď jako je zásadní otázka tu pozici zase rozšířit, minimálně v určitých sférách. Jo. Já nepotřebuji to spekulovat, co je neschopnost a co je zpomínutím zlodějna. Já si nevybavuju moc zemí, které je prostě zprivatizovaly vodovodní infrastrukturu. Protože to je přirozený monopol, to prostě neprivatizujete, protože tomu privatizátorovi vy nedáváte zisk, mu dáváte rentu. To je prostě absurdní. Já tomu říkám zpomínutím ekonomická idiocie, to se já prostě nedá. To znamená, tady prostě těch chyb je celá řada a ten manévrovací prostor je tím pádem úzký. Ale prosím vás, ještě k tomu poznámku vydat. Ta záležitost třeba s tím lítiem, to je skutečně naprosto exemplární případ tohohle toho a bude se vidět, jakým způsobem ta věc bude řešená, protože to je úplně exemplární případ té celé problematiky. To jako naprosto, třeba já nevím, pána Láde, Ozra a tak dále, to je problematicky úplně. Já to neříkám, já prostě. Ale potom, hledajte, přece tady je taky, je potřeba říct, co je toho důvod. Vidíte, celý 90. leta bylo neustále opakováno, že stát, ne stát, stát, ne stát, ne stát. Důsledek je tady. Tak, a já už končím, protože tady vidím, že už je zájem diskuze. Tak, na okraji, každá změna, do které by se česká vláda, česká ekonomika pustila, bude vždycky ovlivňována tím zahraničním prostředím. No to je u nás. Tak, a já jenom velmi stručně zmíním, které to jsou, které nás ovlivňují. Zásadní rozpory v té velké recesi nebyly vyřešeny. To je podobný u nás. Byly přikryty. Nedále vidíme v ekonomice globální vysokou nerovnost, která se ve většině zemí nesnižuje, ale zvyšuje. Když se podíváme třeba na ty Spojené státy, které do značné míry slouží jako takový předvoj těch vyspělých zemí, tak tam dobře uvidíme, že z té velké recese, to znamená, že vlastně 10 let to bude, tak si pomohli, pomohlo si vlastně to 1%, tomu šly veškeré zisky z toho růstu. Zadlužení opět. To komplexní zadlužení se nejenom že obnovilo, ale vlastně se ještě dále zvyšuje. Má různou strukturu v různých zemích, někde jako soukromý sektor, někde veřejný, někde obojí, ale každopádně ta pávka je čím dál větší. Tento problém taky nebudeme řešit. Navíc těžko budeme popírat to, že žijeme ve
světě vysoké míry politické a geopolitické nejistoty, viz třeba sankce, to je nástroj, který se používá s obrovskou intenzitou, mění vám zásadním způsobem toky obchodu, toky investic, narušuje vám světovou obchodní organizaci a tak dále. Ten systém ztrácí legitimitu jako takový, to je ta renta, ty daňový ráje, jestli vy počete ty paradise papers, že jo. To je ta politika austerity neboli škrtů. No. Jak to vidíme, politicky se nám to víceméně všude odráží na tom, že buď vítězí, anebo minimálně podporu získávají strany, které bychom mohli nazvat jako anti-establishment. Je to nehodnotím, jestli to je dobře nebo špatně. Konstatuju, že to tak je a že tahle ta vlna prochází světa, ale to je prostě reakce na tyhle ty jevy. Nebudu už se věnovat euro, to možná případně v diskuzi, a jenom bych úplně doplnila na okraj, že samozřejmě určitý vliv na jakoukoliv strukturální změnu bude mít ta měnová politika. Znamená politika České národní banky. A tady bych jenom zase pár věcí zmínila. Ta politika začíná divergovat od Evropské centrální banky. Evropská centrální banka pokračuje v uvolněné monetární politice, a naše politika bude čím dál restriktivnější. Jo, inflace se blíží tomu hornímu okraji inflačního cílování 2,9. Co to znamená? Budeme mít kladný úrokový diferenciál, koruna bude dále posilovat, vše dobrý, dobře podobně, teda neznačně, jo. Ale jenom je potřeba s tím samozřejmě počítat, je to tlak na exporté. Ono se to vyváží, když je 20 cent za euro, no. Jo, ale když je 24, tak paši, už se na to zařezává. Podle parity kupní síly, když se hovoří o tom euro, to nejsou moje čísla na Eurostat, podle parity kupní síly by euro mělo být za 18-19 korun. Představte si ten rozdíl. No a další problém, který budeme muset řešit, je, Česká národní banka má extrémně vysoké devizové rezervy. V roce 2016 byly 46% HDP, teď budou mít okolo 60%. To jsou jedny z nejvyšších, poměrně, jedny z nejvyšších devizových rezerv na světě. Je otázka, co s tím bude ČNB dělat, jak se s tím vypořádat. To je taky velký úkol. Samozřejmě já vím, že ČNB je nezávislá, říká skoro bohužel teda, a že do toho vláda nemůže mluvit, ale je to prostě další faktor, který vám bude nutně ovlivňovat hospodářskou politiku. Každý krok, který ČNB udělá, zvýšení úrokových mest, viz trh s hypotékami, že jo, třeba, tak to prostě bude mít dopad na to formování toho hospodářského prostředí pro případnou změnu. Tak, já jsem dospěla na konec. Doufám, že jsem vám přesvědčila, že konjunkturu tu skutečně máme, ale že pod ní máme dlouhodobý problém, že máme zpoždění řešení toho problému, že dobrá zpráva je, že se můžeme inspirovat a poučit minimálně u kolegů Slovenska a Maďarska, kde to taky vnímají a také se snaží s tím něco dělat. A že ta změna může být řadu podob, že možné, možná řada scénářů, ale že to vnější prostředí má svá rizika a že samozřejmě speciální riziko představuje ta takzvaně nezávislá politika centrální banky. Tak a to je v tomto chvíli ode mě. A diskuse, která už se tak trošku začala rozvíjet, se může pokračovat, máme prostor. Já bych se chtěl zeptat, jestli vidíte nějakou souvislost té transformace, která se povedla Jižní Koreji a Finsku, a jestli to má nějakou souvislost s úrovní školství, protože to je považováno za jeden nejlepší na světě. A jak se díváte na současné fungování našeho školství? Tak, 20 je tam určitě víc, jo, protože ona jedna věc je mít vzdělávací systém a druhá otázka je mít ty absolventy neuplatní, to znamená, abyste je vlastně nevychovalo po zahraničí, což je samozřejmě riziko, to znamená, to jsem tam potom už neuvedla, ale samozřejmě další z těch rysů je, že vy tu změnu musíte mít pečlivě promyšlenou z hlediska postupnosti kroků a načasování, což je velice obtížné. Já jenom ještě možná doplním, že my v tuhle chvíli máme na ministerstvu místního rozvoje nějakých, já nevím, 130, mám pocit, strategií.
vlastně nic z toho strategie není. Jmenuje se to strategie a těch máme jako hodně, jo? Ale ten problém je v tom, že ona to strategie není, co to tak jmenuje. A vy tam nikdy nemáte, kdo to má udělat, kdo kdy to má udělat, kde se to na to vezmou peníze, jak se to zafinancuje. Jo? Je to prostě, jsou to více či méně dobrý slohový cvičení, některý jsou i fakt dobrý. Ale prostě tyhle ty základní věci, které strategie má, tam nejsou. Nebo třeba bude odpovědný, jo? Tak, samozřejmě, že to má souvislosti s zálohovacím systémem, naprosto jednoznačně. U té Brazílie je vidět, že dokud tam prostě postupoval i ten boj proti té negramotnosti, tak ta země šla vyloženě nahoru. A jakmile prostě už se zadrhli na tom dalším vzdělávání, tak se ten vývoj zastavil, že to vidí jeden z faktů, bezesporu bude. Ale zdůrazňuju, vy musíte mít ty lidi připravení, ale i ty struktury zpravení. Protože jinak je skutečně, na to bude, že ta ekonomika je takhle maličká jako naše, jinak je budete vychovávat to zemi, no, půjdou pryč. V případě té Jižní Koreje a zemí jako je Čína, velkou roli hraje i ta lojalita v té zemi. Jo, to znamená, že i když spolu oni vycestují, se vrací, že cítí nějakou povinnost zemi pomoct. Jo, ne prostě jako tady Ávě a tam v Německu mít pětkrát větší plat. Jo, zíme se, což tam je určitá jakoby vazba. To taky nikdy nemusí. A stav školství. Co vám to mám říct? No prostě je to absolutní úpadek dlouhodobý. Já ho teda vidím jako člověk, který dělá na vysoké škole. Já už to jako mám v té třetí fázi, jo? Takže tam už ten, jako, to zpracovávat je velice obtížný. Začnu tím pozitivním. Co by tím pozitivní já, když mám ty kombinovaný studenty a to, že čím dál víc lidí, jako ne v tom věku 22 let, jsou ochotní si doplňovat vzdělání, tyhle lidi jsou strašně motivovaní, baví je to a prostě tam ten přístup je výborný. Zdrtivý většině. Jo? A samozřejmě u těch mladších je to potom velmi různý a těch problémů si myslím, že je celá řada a zase nejsou jenom naše. Jo? My celý západní svět se vlastně tak nějak patlá mezi tím, jestli chce mít vzdělaný lidi, kteří jsou vždycky nebezpeční, protože máte rozvíjet kritické myšlení, a nebo jestli chcete mít lidi, kteří jsou nasaditelní pro určitý práce. Jo? To je prostě to mě elementární rozpor na těch věcech. Jo? Druhá věc je, a to zase trápí všechny vzdělávací soustavy, jsem už tady nezahrnovala, ale na nás všechny se řídí velký technologický změny. Ta míra nejistoty je obrovská, protože my nevíme, co budou zahrnovat. Najdeme optimistické studie, jsou hodně německý, a pak hodně pesimistický, jsou hodně americký. Je to obrovská škála, ale to nevíte prostě. Vy to prostě nevíte. Ta míra nejistoty je neuvěřitelná. Já patřím spíš k těm, kteří se domnívají, že to udělá velké změny na rozdíl od Němců a že ten práce se zásadním způsobem změní. Ale jakým způsobem připravovat člověka, když už nebude na ten práce, když prostě řekne, co nějaký vzdělání, co nějaký kritický myšlení, víte si pokoj, připravíme tady jednotlivce pro Siemens. A vy vážně víte, jak ten Siemens bude fungovat za 10 let? Fakt to víte? Já to nevím. Co s tím? Jo, to je velký problém. No a jinak to bych teda nechtěla říkat, ale já za jeden jako z velkých problémů chápu takovou toto masové vzdělávání, jako jo, takovou tu honbu, jakože všichni budou mít titul a všichni budou mít tu vysokou školu, jo, to prostě podle mě není úplně ideální přístup. No, je toho hrozně moc, ale jako jedna věc je naše vzdělávací soustava a potom tohle to jsou problémy celého západního světa, i tomu úpadku vzdělávání dochází obrovsky. A já mám trošku obavy, že to musí třeba i ty moderní technologie. No? Já nevím teda, třeba dost vás je tady kantor, ale já prostě vidím u mladých lidí, a fakt, že mi to vy vyvrátíte, jo? Jako takovou tu, úplně nechoď číst, jako knížka fuj, že jo? Si to vybíkuju, co? Jo? A neschopnost se soustředit další dobu. A taková ta koncentrace na titulky, jako tamhle titule. Jsem tam prostě. Vteřinu neposledím u jiný věci, jo. Ale to je do značné míry právě ta míra toho vzdělávací soustavy. Já si myslím, že vzdělávání by nemělo být jenom příprava na pracovní trh. No, v tomhle možná nemůžu úplně jako ekonom, ale myslím si prostě, že by to vzdělávání mělo mít skutečně až ten antický rozměr, že nesmí rezignovat na kritické poznání. Pro mě nesmí, pokud to dělá, tak se sponeněřuje. A to platí o ekonomii, o všem to platí. Jo. A to potom jsem bohužel udělala svou alma mater, která jako úplně
vypustila řadu těch předmětů, jako hospodářské dějiny, že jo, dějiny myšlení, makro, a je to takový, jako udělejte prezentaci s tím PowerPointem a teď to jako všichni prezentujte, aby to bylo, jo. Je to taková ta důraz na tu povrchnost, na to prodej se. Chceš ten produkt, tak se pořádně prodej, jo. Ale ta hloubka tam chybí a otázka je, jako jestli vůbec tím neštěpit tu hloubku, až někdo chce, jo. Ale já si prostě myslím, že to vysokoškolské vzdělání prostě tohle patří, by to tam jako mělo být, jo. Ale opakuju, tohle není jenom český problém. Tohle je problém celého základního vzdělávání. A já nebudu si hrát na chytřejší než je pan Nisman a doporučím samozřejmě jeho slavnou knihu. Tak, jsem připravil další dotaz. No, pochopitelně, protože to skutečně vystihlo jako... Takže je to prostě přístupná knížka lidem, kteří se nepojdou ve školství a pochopí. Prostě co se děje. Další je jako ty body, že jo, ty čárky prostě za impacty. Všichni máme neustále prostě psát, drtit ze sebe tuny článků. Nikdo už nic nečte, nepřemýšlí se hlavně pro ruku, že jo. Publish, operish, jo. To je úplně prostě hovacký systém, pan Radlenici. No, prostě není tam čas se zastavit, zamyslet, přemýšlet, hádat se. To patří, že jo, už spíš, že jo. Ne, jako prostě, ale prostě hádat se o ty věci, o tom hledu, jo. To patří, ne, prostě všichni produkuj, piš, dělej. Nemáš jenom tři čárky za ten hrob, to je málo. Prostě, jo. A nebo ještě spíš udělej koláž. No, chorý prostě tohleto. Ale ten tlak je obrovský jako tím směrem. Kdy to vyšlo ta analýza, že se čte snad kolik, že 95 nebo kolik procent článků v odborných časopisech nikdo nečte, jo. Například 98 možná, jo. Protože někdo je strašně moc, jo, a prostě produkuju, jo. A dřív prostě stačilo napsat jednu věc, která měla zásadní význam. Jsou to všichni hádali, jak střetli se ty proudy třeba v té ekonomii. A to je správný, jo? Protože jedině z toho kvasu zase může něco vyjít. Chce vás vidět z nějakého mrtvolní nevědomosti, co vám vyjít? Tohle bychom nějak otevřili, možná to něco bylo. Jan krátce k tomu nedostatku mladé generace, já učím na střední škole, tam je ten důležitý nedostatek, totiž udržet informací déle jak ten mým. Ale půjdu k závěru vaší přednášky. Jste řekla, že všemu je potřeba stát a zakončila jste optimisticky, že se můžeme inspirovat. A moje otázka je tendujeme k té inspiraci nebo půjdeme pořád svojí cestou? Já nedokážu říct, jako, protože my v tuhle chvíli nevíme, jaká bude vláda, kdo v ní bude, kdo to bude vyvíjet. Jo. Já vám můžu říct jednu věc. Ta minulá vláda udělala aspoň ten první krok, že ten problém jako vůbec postavila, jako ano, toto existuje, ten problém, a v rámci úřadu vlády vznikly nějaké návrhy řešení, aspoň. Ale jestli se tohleto bude chtít řešit, jako, víte, já mám velké obavy, že ta tendence nebude moc silná a že budeme rádi, když se udělá ten, nebo když se aspoň začne dělat to první útíku. No. Ten problém spočívá v tom, že když máte závislou, já mám v té mojí knižce, proto jsem to nazval kolonie, že když máte závislou ekonomiku, to ono velmi často platí, že máte i závislou politiku. No. Jednoduše řečeno, že řeknu úplně drsně, že prostě ten, kdo vám vládne, je takové místo dužící. Protože ho spouště zásadní věcí se rozhodl úplně někde jinde třeba. To je samozřejmě problém. Ale ono, ne, že by to vždycky nešlo, jo. Ono opravdu jako je potřeba, že to říká politická odvaha, vypadá jako takový hloupý kliše. Ale ono jako skutečně ten manévrovací prostor často jako se jenom zdá, že není. Jo, vezměte si třeba švýcarskou roli a daňové ráje. To je téma, který je starý několik desetiletí. Nikoho tomu se zrušilo, až naprvé prostě když šlo do tvého, v Spojených státech, tak prostě najednou udělali výměnný systém informací, jo, to fotka, a prostě pořádně si na ty Švýcary došlápli. Jo, no to jde, samozřejmě, prostě ty věci, to není, že to je neřešitelný nebo nemožný, to je prostě, že se nechce. Že se nechce. Jo, že se nechce udělat černý seznam daňových rájů. No, protože vy jste tam museli dělat Panenský ostrov a Panenský, tak to ví každý, že jo. Že byste tam taky museli dělat Lucembursko a pak byste se ptali, kdo pak nám udělal z Lucemburska daňový ráj. Jestli pak to nebyl pan Juncker, který je zrovna toho času předseda Evropské komise, samozřejmě, že byl, že jo. A byste se ptali, není náhodou taky daňový ráj, kromě toho Kypru, o kterém to všichni ví, třeba Nizozemsko? Samozřejmě, že je, jo. To už jsem. A teď poruč, no, tak kvazi, ale Američané ho označili.
A Malický kongres to jednou udělal, jako jo, po podílu. Jo. To znamená, že jako vy musíte taky ten anti-establishment, že vy narušujete vlastně ty mocenské struktury, které kryjou sami sebe. To má ohledu. Takže, jako tam taky je, že jako s tímhle tím směrem půjdete samozřejmě je, jako že není, jo. Prostě, když se podíváte na Polsko, na Maďarsko, to jsou země, které budou tím velice negativní, ale minimálně jsou to prostě země, jejichž vedení, řekněme, je ochotné dělat i netradiční kroky, jak jsem řekla, jo. A ty potom nehodnotím, jestli pozitivně negativní, ale každopádně netradiční. Prostě jiný, jiný ty politiky. Já si myslím, že je jako dost potřeba. Myslím, ekonomicky ty komunitiky, nebo jsem jako vidí, jo, prostě. Není to nemožnost, velmi často je to prostě zmobilost. Velmi často. Pan Jerry, dobré vlastně vás. No vidíte, jako já, jako to souvisí taky s tímhle, tak ta přednáška, že tady se předeslali ty ekonomické faktory, ty vývoje společnosti, řekněme, za těch posledních 20 let. Ale ta společnost samozřejmě žije mimo ekonomickými faktory a tam se vytváří prostě to, co modeluje dál ty záležitosti, to znamená hodnoty, etická úroveň a to školství a tak dále. No a následkem toho samozřejmě toho interakci toho všeho je to, jak je, protože třeba vy tam navíjete tu zaměstnanecký participace a demokratické struktury, ale tady je veliký riziko, že víte, jak to v tomhle chodí. Podívejte, jak dopadne třeba takový ten projekt těch kamperiček, že jo. Myslím, jako rozkradení a tak dále. Ten problém je, že ty kampeličky vlastně od počátku nebyly kampeličky, bylo to jenom to jméno, ale máte, nebyly, ten sektor nebyl správně právně upraven, a byl to záměr samozřejmě. Byl to záměr třeba, že jo? Byl, no. Ale máte pravdu, co vy můžete jako deformovat, můžete cokoliv. A jinak všechny tyhle ty záležitosti, jak jste teď zmiňovala, zejména to školství, to ale to přišlo všechno během toho času ze západní Evropy a zejména ze Spojených států. Třeba ta úroveň toho školství, že jo. Mě třeba můj kamarád, který je doktor v Holandsku, ten ty změny, které tady nastávají teď, mě popisoval už před 10 lety. Třeba o školství, o zdravotnictví, o problémech. To se postupně takhle pomalí už všimně. No. Se zpožděním 5 až 10 let. No, už jsme preferit, jako lidi, jsme to samozřejmě, že máme zpožděním. Na vodě u školství, když jsou na to dvě krásné knihy od Lismana, že? No, to jsem teď říkala. Já mám dva dotazy ekonomiky, už teda, nejdřív ten jednodušší, většina států, které jsme vyspělí, je nějakým tom zadlužená, někdo 30% HDP, někdo přes 100. U koho? Na to nevím. Tak, no, to záleží, upřímně řečeno, jestli si to veřejný dluh teda v pohledu. No. Ten problém je v tom, že ta pyramida, nebo to není pyramida, to je taková síť, kdy vlastně všichni tak nějak dluží si vzájemně všem, upřímně řečeno. No. Jednak ty dluhopisy můžou mít, může držet centrální banka na země, jako je to americký FED, můžou to držet centrální banky v jiných zemích, třeba americký dluh zahraniční drží velmi silně Japonsko a Čína, další země, ale tyhle by nejvíc. A Saudská Arábie taky a to. A samozřejmě podle kvality těch dluhopisů potom najdete všude možně. To znamená v různých investičních fondech, penzích, obecně prostě v aktérech na finanční trhu, řekněme. Jo? A zásadní samozřejmě věc je v toho dluhu, že nejde o to, aby byl splacen, jde o to, aby byl splácen. Hlavní je ten průběh, kdyby se on spadně vůbec nejde samozřejmě. Jo. To je prostě koule, která kyne a vy valíte před sebou tu kouli. Jo. A většina zemí nesplácí svůj dluh. Když jako jsou donuceni splácet dluh, to je potom dluhová krize, typicky to ubohý Řecko, ale většina zemí se prostě refinancuje. My tomu říkáme rollover, to znamená, že když vám vyprší platnost dluhopisů, tak udělá co? Vydáte další. Jo? A tam jde o to, aby prostě našli tukce. Jo? A tímhle tím způsobem tu kouli pořád takhle ekvivalente. Jo? Když se podíváte na ty komplexní čísla, tak zjistíte, že zadlužení jsou globální všechny sektory, ten finanční. Prostě jo, to je naprosto propojená zásadní síť všech subjektů, domácností, vlád, ale i těch soukromých. A samozřejmě ten dluh, když ho sečtete celkově, tak bude, já nevím kolikrát, se nepamatuju tu McKinsey, ale prostě je několikanásobně větší než světový HDP. Bylo by to jako fyzika na to, jak síťové zadlužení nevíš, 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 no, ale to možná to ale všech.
si, když se čtu země kvůli dohromady, musí být nula přece. To bude to jako určitý krok. Nejasně, ale ne. Pozor, vy berete jiný, porovnáváte něco jiného. Je jasný, že něčí dluh je zároveň jako něčí jiný aktivum, který řeší. Jako jo, to jo. Ale něco jiného je akumulovaný dluh za určitý období s tím, co je vyrobeno HDP v tom jednom roce. Jo? To je rozdíl. Porovnáváte dvě veličiny. Znamená to, že vlastně všechny aktiva jsou v nějakém poměru vyvážený dluhama, či všechno, obě živou aktiva jsou vlastně někde... No samozřejmě, no. A obě živou vzniká jako dluh, jo. Takový ty peníze jako dluh, to není konspirační teorie. Peníze vznikají, myslím teda bezhotovostní peníze, vznikají úvěrovou emisí. Jo, takže to tak samozřejmě je. Dluh je nedílnou součástí toho systému. A ve chvíli, kdy se nějakým způsobem začne využívat, tak, to, tak je to většinou nějaký politický signál, jo. Ten systém je založený na dluhu. A to mám jedinou, když se podrobně v Psalmu to vysměli. V Psalmu to mám podrobně rozebraný, jak funguje dluh a jakým způsobem se může využít a zneužít. Je to politický nástroj, vždycky to. Dobře, ještě si můžu jednu otázku, která je úplně z jiný variantu. Tady jsme teďka poslouchali celou přednášku o tom, jak je důležitý, jak si, aby Česká republika nebo nějaké území tam reinvestovala příslušná část zisku, jak se rozděluje vytvořená hodnota. Z hlediska jednotlivého menšího celku, proč je to tak důležité, aby to v nějakém území fungovalo? Protože když jsem zaměstnanec, mě jedno, jestli mnou vyprodukovaná hodnota končí na účtech italského majitele nebo českého miliardáře. No, nebude jedno. Proč by to nemělo být jedno? Tak? Samozřejmě záleží na tom, co se s tím děje, ale to, že pak, když vám to zůstává na tom domácím území, tak máte mnohem větší možnost to ovlivnit pomocí domácí hospodářské politiky a je to zdroj pro to zvyšování životní úrovně. To znamená, ty zdroje, které se zadrží tady, se můžou zadržet buď jako vaše vyšší mzdy, a nebo ve spojení s tím jako zdroje, prostě zdanění, jako příspěvky pro stát. To znamená zdroje pro financování zdravotnictví, školství a všeho dalšího. Samozřejmě to domácí zadržení není jediná podmínka, ale je zásadní pro to, abyste s těma zdrojema mohli operovat. Teď je otázka jak, jo, jestli to prostě je otázka těch mest, a nebo sociálních systémů a financování krajů a celé všeho, jo, ale prostě je to na tom území a vy to tím pádem můžete rozdělovat. To je ten koláč. Vy si ho upečete a vy si ho sníte. Jo, ten problém čeho je, že si upeču a s ním si mnohem méně, protože můžu rozdělit a využít nějakým způsobem mnohem méně. Jo? To, co říkáte, to je obojí únik, protože většinou, když jsou ty český miliardáři, jestli jich není tolik, tak většina z nich operuje přes zahraniční území, to znamená, ty zdroje by nezůstávaly tady, ale šly by někam jinam. Typicky právě to Nizozemsko, jo, je velmi častý, který slouží jako kvazidaňový ráj. Máme třeba příklady, že firma je vlastně česká, ale tváří se jako nizozemská a pak to, co investuje tady, se vlastně bere jako zahraniční investice, jo? Vám může třeba narušovat taky statistiku. A, takže ten vliv toho zadržení na tom území je zásadní. Tohle je třeba velký problém Afriky. Říká, Afrika je chudá. A proč je Afrika do značné míry chudá? Protože velká část toho, co se vytvoří, toho zisku tam, odplouvá pryč, dvě třetiny celkově. Každý si měl to různý, jo, ale prostě máte zemí, které jsou strašně bohatý. Angola, že jo, má ropu a diamanty a všechno možný. Kongo, demokratická vláda Kongo, která má kobalt, bez kterého nebudeme mít jediný mobilní telefon, že jo. Kolik toho zisku zůstává v té země? Skoro nic. Všechno pryč. Jo? Je to vlastně vysávání té země. Tady je to krásně říkat těch nerostných surovin, které je takové jako učebnicové nejsnažší. Jo? U nás je trošku komplikovanější přes ty vnitrofiremní ceny, prostě odlevy zisku, ale ten princip je stejný. Je to ty přerozdělování mezi zeměma. Jo? Je to ty přerozdělování mezi zeměma, pořád. Párkrát tady bylo zmíněný, kde se to máte nějak informace, jak to tam teda teď probíhá. Je to tak 3 roky, že byly toho plný sdělovací prostředky, pak to jenom utichlo. Já teda si myslím osobně, jako, že se nějak rozprodává, abych to viděl. Já vám v Řecku jsem napsala s kolegou celou knížku, protože mi to přišlo, že to je zásadní téma. A hlavně ono není jenom o Řecku, ono je to o tom, jak funguje eurozóna. Knížka se jmenuje Řecká tragédie.
doporučuju, mám teda sebou, že bych s ní zamávala, to nemám. A obecně můžeme říct, že Řecko, nebo stručně, se nalézá ve třetím balíčku takzvané pomoci. Jedním z těch zásadních prvků jeho hospodářské politiky, jak jste řekli, privatizace. Řecko je nucený privatizovat velkou část své infrastruktury, přístav Piraeus, který je takový klíčový bod strategický, prodal Číně, Čína má o něj, nebo měla o něj zájem z hlediska rybářů z Tesky. A další privatizuje hlavně pro Němce, ale nejenom, ale hlavně pro Německo, letiště, přístavy, všechno prostě možný, co tam je. Je to skutečně rozprodání toho národního bohatství. A pak je tam další, prostě řada bodů, který mám rozebraný v té knížce, ale který obecně pokračují v té politice austerity, to znamená v politice těch škrtů nebo omezování výdajů. Jinak Řecko prostě, asi nám jeden příklad, ta řecká ekonomika vlastně od té krize, to znamená od roku 2009, se zmenšila o čtvrtinu. To je statisticky nevídané číslo. Když se podíváte do dlouhých časových řad, tak zjistíte, že je to největší pokles vyspělých zemí, co známe po válečné době, a že to je pokles, který je srovnatelný s válečným stavem. Jo, to předpovím Řecku. Jinak podrobně to mám samozřejmě rozebraný v knížce, všechny těch programů, dopadů, sociálních indikátorů a tak dále. Vlastně to je stručné. Děkuji, pokud se tím napoutí. Má nějaký ty rezervy, to znamená, že tedy jako tiskli se fakt si tiskli prachy a kupovali se eura? Co ty s těma eurama budou dělat? No, to je pravda. Ty peníze se netisknou, to by bylo moc drahý, když se tiskli. Ty peníze se vytváří elektronicky, takzvaně ex nihilo, neboli z ničeho. Centrální banka je jediný orgán, který tohle může a má tohle, nejde u nás teda, jo, obecně má to pravomoc. A investovala je teda do řady zahraničních aktiv a máte pravdu, teď na nich sedí. Ta aktiva jsou obrovská, jsme teď má konzivní číslo, já jsem se rozdívala, než jsem měla. Kolik to bylo? Přes 3 miliony, přes 3 miliony to bylo, 3,1 milion. To znamená, budeme někdy 60% HDP, to je abnormální číslo. A pokrývá to dovozy jako minimálně 8 měsíců, prostě to je. Jsou takové ty kategorie, které třeba měla Čína dřív, prostě, jo, je to, co s tím budou dělat, upřímně já a je o tom docela zajímavá, debata, vím, že když jsem byla na konferenci Euro, tak tam byla právě paní Zavrazilová a že měla reagovat, ona dělala či vyče nebo, na nějaké prostě návrhy, že prostě se to jako zužitkuje ty devizové rezervy a co se jako investuje a tak dále, jo. Obecně samozřejmě, že mám takové velké devizové rezervy, tak je trošku těžší je řídit, tak abyste z nich neměli ztrátu, což samozřejmě jako by z toho hlediska trošku hrozí, ale jako, co s tím, já v tohle chvíli to do rukách už taky nevím a čekám asi všichni, co s tím bude dělat ta bankovní prostě rada ČNB a může padaly zajímavé návrhy, jako jak to využít, včetně třeba nějakých prostě investic a suverénních fondů a tak dále, a otázka, do jaké míry to umožňuje mandát ČNB, který je hodně omezený. Ten mandát je velice úzký, americký FED má mnohem větší manévrovací prostor, třeba na Číně. Ale nedokážu vám to říct, protože to nevíme. Víme jenom, že devizové rezervy jsou extrémně velké a že to bude pro ČNB představovat zásadní úkol, jak z hlediska toho, co s nima dá do dlouhé budoucnosti, tak z hlediska toho aktuálního managementu, tak aby ty devizové rezervy nenesly ztrátu. Což by zároveň posilování bylo neautomatický měl. Já s tím prezidenta se tam téměř nebudu, jak žádný to graf, když tam byly ty daně, tak tam profeska se viděl poměrně nízký sloupek. Jo, Řecko to má taky, no, to jsou ty, a to je to abnormální ekonomika, která, je tady, ještě o něco už než my. A ještě i role jsou ní, ne? No, tady jsou role. Jasně, to jsou prostě ty ekonomiky, kde ta pozice kapitálu je z různého důvodu velmi, velmi silná a většinou je zpětá i
u toho Řecka vlastně ty kapitálový špatný výběr daní anebo osvobozování od daní rejdařů a těchto skupin. To má samozřejmě na to vliv, to znamená ta privilegovaná pozice ta kapitálové složky. Jo? A když se podíváte na ty vyspělé země, tak tam většinou teda je ta náhrady zaměstnanců jakoby jsou podstatně vyšší než u nás. Jo? To znamená, někdo to může používat tenhle graf jako argument pro to, že je možné navyšovat náhrady zaměstnancům a tím pádem se zakousnout do toho zisku, což se částečně děje pod tím tlakem na tu práce. Jo? Ale stále prostě se v tomhle ohledu vymykáme i tomu průměru EU. Můžu se zeptat na tu otázku eura, přijmout nebo nepřijmout, proč? Já jsem dlouhodobě konzistentně už od svých let studentských zásadní odpůrcem eura. A je to proto, že myslím, že docela slušně znám měnový dějiny za prvé a za druhé, že vím něco o teoriích měnových unie. První historický důvod, málo kdo ví, těch pokusů o měnovou unii bylo víc. A ta latinská skandina už 19. století byly tyhle pokusy, jo? A všechny ty pokusy selhaly. A jediný, který uspěl, byla německá měnová unie, která byla spjatá asi se vznikem Německa 1871, teda ty pokusy. Jo? To je první věc. A druhá věc je, že Evropská unie, respektive eurozóna, nesplňuje kritéria žádné teorie. A ty teorie jako fungují, jsou v tomhle ohledu nejenom teorie, ale vyjadřují prostě i tu empirickou zkušenost. Eurozóna to nesplňuje. Já vždycky, když to vykládám studentům, třeba je to těžká problematika, tak jim vždycky říkám, že eurozóna stojí na jedné noze a ještě ta je chromá. Ta jedna chromá noha je Evropská centrální banka, která vlastně nese celý ten tlak toho, aby se jí to nezroutilo pod rukama. Proto i ten program toho kvantitativního uvolňování, který je asi na hraně jejího mandátu, možná je za ním, to nekážu posvět, ale prostě kupuje ve velkým dluhopisy daných zemí, to znamená, že kromě toho nešťastného Řecka, umožňuje jim, aby se refinancovali a snižuje jim úrokové sazby. Kdyby to nedělala, nechci vidět, jak by se to byla Itálie. Na už je také ve špatném stavu a byla by ještě horší. Španělsko, Portugalsko, to též. Jo? A ta noha, která chybí, to je ta fiskální noha. Vy můžete samozřejmě provozovat jednu měnu i na velmi odlišné, myslím, odlišné jako z hlediska ekonomické úrovně. To samozřejmě jde, ale něco to stojí. A to, co to stojí, je redistribuční politika. S tím to prostě nejde. Nejde to. To musíte mít centrum, který vybírá daně, rozděluje a podporuje ty slabší regiony. Jo, a ta podpora je dlouhodobá a samozřejmě podporujete ty strukturálně slabší jako v té celé šíři. Takže třeba taková Itálie, když byla lira, byla taky měnová unie. Jo, abyste mohli mít jednu liru a to ještě nebyla nic moc měna, tak jste museli ze severu podporovat ten slabší jich. Československo bylo měnová unie. Všech na Slovensku. A nejkrásnější příklad je sjednocení Německa, vy to krásně vidíte. Proto to taky Němci nechtějí. Jo? Sjednocení Německa, většina těch plateb se sjednotila jedna ku jedný. Ne všechny, ale řekněme zhruba aproximace jedna ku jedný. To východní Německo bylo mnohem slabší, strukturálně jinak. Mohl jste udržet jednu německou marku? Ano, mohl. Ale musel jste na ten západ uvalit speciální daň, kterou platí doteď. Doteď platí. Jmenuje se Solidarité, sušlák, příspěvek na solidaritu a vede k tomu, že ze západní části na východní se posílá každý rok obrovský množství peněz. A ještě tohle stačilo a došlo k velkému vylidňování těch východních částí a velká část východních Němců se přesunula na západ. A to mohla, máš tak pořád jeden národ a se mluví německy a tak dále. Jo. Ještě tam byla ta mobilita pracovní sil. Nic z toho v eurozóně za A nemáte a za B to nikdo moc nechce. Takže stojíte na jedné noze, která je chromá. Nebude fungovat prostě. To nebude fungovat. Je to nefunkční měnové území. Ty, kteří jsou jako uvnitř té měnové unie a nechtějí to říct tak na rovinu, tak říkají, že měnová unie je kompletní. Což je to též, jako dá to zní líp. To říká třeba Draghi, guvernér Evropské centrální banky.
Jo, on to ví, oni jsou pitomci, oni prostě ví, že si upoustli veliký sousto. Žádný historický případ měnové unie není funkční, leda, že ta měnová unie skončila politickou. Jako to Německo. Žádný jiný příklad neexistuje. Jo, ale bohužel to měno nechtěla poslouchat a to euro, a tomu já se děsím, to udělali ty nešťastní Řekové, berou jako nějakou politickou prestiž. Přestože má obrovitánský rizika. Jo? Já je rozebíral v té mojí knížce právě tu řeckou tragédii, tam není jenom Řecko, tam právě fungování ty eurozóny. Na všechny ty problémy, které s tou eurozónou jsou zpět, je hromada. Teda jako, jo? Bych tady mohla mluvit jako dvě hodiny o tom, co jsou problémy euro. Aspoň jedno doporučení, je potřeba to brát velmi pragmaticky a velmi ekonomicky. Je to dominantně ekonomický problém. Jakmile vám někdo začne argumentovat politickou prestiží, tak nechť vám blikají všechny kontrolky, jo? Protože to je fakt strašně nebezpečná cesta. Velmi riskantní a může být i velmi drahá. Už jenom proto, že my umíme vlézt dovnitř, ale neumíme vlézt ven. Na to žádný mechanismus neexistuje. Ještě nějaký další dotaz? Já jsem se chtěl zeptat, tady v naší zemi je asi tak kolem 3 čtvrtě milionu lidí v exekucích. Co se s tím dá dělat? Nebo jestli to má vliv na ekonomiku? Samozřejmě, že má. Já nevím, kolik jich je. Ale... Říkám přibližně asi. Já to fakt nevím z hlavy. Velký problém je, že většina těch lidí má jakoby víc toho na sobě, jo? Takže oni ty data jsou zkreslený tím, že jeden člověk má třeba 5. No samozřejmě, že to má velikánský dopady. To jsou třeba ty lidi, kteří nechtějí jít do toho běžného pracovního úvazku. Kde to mám ten trh práce? To jsem tam neřekla. Můžete přážet třeba černou ekonomiku, že jo? No samozřejmě, protože jim se to neplatí, v tu chvíli se jim všechno začne srážet, ze kterým musí pracovat na černo, že jo, například, že vám zkreslují číslo, když ještě nic jiného. Já si myslím, že zaprvé nejsem fan na soukromí exekuce, myslím si, že to je zásadní chyba. Zásadní chyba je prostě stát, to je zase to dobývání renty, jo, prostě zprivatizoval tenhle sektor. A druhá věc je, že stát nechrání občany před lichvou. Prostě v civilizované zemi se nemůže stát, aby když jednou pojedete někde na černo, vám za 5 let někdo přišel, že vám jako sebere barák. To prostě v civilizované zemi není možné. No, to je ještě platby za popelnici, když jste dítě. To je zásadní selhání státu. Rok skončil, ale ten naštěstí. Jo, ale prostě, jo, ten je v tomhle poměrně rozdlouho samozřejmě. No, to znamená, ale ta regulace lichvy není teda v půlbě. To prostě není, takhle se civilizovaný země prostě nechovají. Prostě nechovají. Jo, a tady ta představa toho práva džungle, že jako silnější si prostě urve, jako co zrovna může, jo, tohle potom vytváří tu nedůvěru v celkový politický systém. A vytváří to co? No určitý typ politických preferencí. A ten se to objeví, on se vždycky objeví. Jako ta poptávka, ona už ta nabídka se najde. Ne, že ne. Ale vy jste se všichni na to. Jak ještě tu problematiku té měnové unie jako funguje v Číně, nebo fungovalo, nebo prostě to je taky obrovská prostě osvědčená rozdílný. No to jo, ale ty mají tu centrální vládu. No, čili to prostě sevřenou centrální politiku. No samozřejmě, musí to být redistribuční politiku, to znamená, Spojený stát jsou taky velice rozdílný území, že jo? No, jako Texas je úplně jiný, než já nevím, Nebraska, než Kalifornie a celá ty další. No, samozřejmě, ale musíte mít jako poměrně velký ten státní rozpočet. Ty údaje se liší, ale prostě ten současný rozpočet Evropské unie, a ten je ještě specifický. Ale když mám jenom tu velikost, tak je to zhruba 1% hrubého národního důchodu. A na to, aby ten stát jako mohl nějak jako normálně fungovat, tak by bylo třeba tak 20. Je to velmi. Jo, ale tohle jsou, rozumíte mi, tohle jsou věci, který jsou dlouhodobě známý. To není nic, co by se objevilo v posledních 2-3 letech. Na tohle ti ekonomové upozorňovali,
věci. Já jsem to psala jako studentka, že prostě tohle je problém, že prostě ta měnová unie ignoruje veškerý teoretický do té doby známý empirický věci. Ne prostě, že nadšení, politický projekt, všichni euro porazí dolar, a tyhle ty velkohubí řeči. A prostě teď to stojí a víceméně, jako kdyby ta politika té evropské centrální banky skončila, tak já nechci vidět, co se bude dít s Itálií. Já nechci vidět, ta Itálie se bude financovat. A notabene v situaci, kdy pořád ten bankovní sektor je tam velmi slabý, já jsem pořád několik těch úvěrů v selhání, jo, ale měli prostě to byly příšerní cifry nějakých o 25% úvěrů v selhání, to je opravdu jako zátěž na tu ekonomiku. Jak to chcete prostě uřídit? Jo. A ta ECB ji v tuhle chvíli takhle drží jako za jednu ruku, že ji prostě umožňuje se levně referencovat a když ten program skončí, což ti Němci samozřejmě tak co mají, ale padne prostě. A ten úvěr může nikdy splatit. Prostě vůbec nejde. A víte, co to Řecko? To jako mám v knížce rozebraní, ale to Řecko se nechalo být z toho důvodu, bohužel, to je periferní země a že je maličká. Jako to Řecko to je nějaký, já nevím, 1,5% ekonomiky eurozóny. To de facto vůbec není žádný problém, co to je jedna, jo, ale Itálie, to je jiný. To je už něco jiného, jo. To je pořád ještě velká problém, ale pořád velká. Já jsem viděl o víkendu po volbách diskuzi tam pro Tomáš Sedláček a on říkal, že by mu vyhovovala takzvaná fiskálně neutrální reforma, že by se snížilo zdanění práce a zvýšilo DPH, tak jako jim paní důchodce mám z toho slova hruzu. No, tak příšerná přestala teda. Za prvé, to, kdyby se snížilo, co se opravdu to nebo? Podívejte se, u nás DPH, inkaso z DPHčka je významný, proto také bývalý ministr financí pan Babiš na něj zaměřil pozornost, protože prostě to je velký příjem do státního rozpočtu. Ten rozpočet s tím, kromě toho sociálního zdravotního, s tím prostě stojí a padá. A ta DPH proboha to není neutrální daň, to je digresivní daň. To je daň, která není zopravdu nejchudší. Proč? Protože ty nemůžou spořit, až nemají z čeho a všechno vydávají. Jo? To není otázka procentní sazby, ta otázka dopadu daně. Takže já považuji za to, co šíleně, já potřebuji řečeno. Ještě teď jako zvyšovat ještě víc DPHčko, jo? Kde tam byla ta dvojitá recese? To s tímhle by právě že jo, šablovali ty minulý vlády, jo? Který mimo jiné teda jako zvyšovali DPHčko a tohle bylo jako jedno. To má obrovský dopad na kupní sílu a samozřejmě na spotřebu. To by vůbec jako tohleto. Jestli něco potřebujeme na narovnání toho mixu, tak je zavést nějaký prvek daní progrese. A nějaký majetkový daní potřebujeme. Ty de facto u nás neexistují. No, my de facto vůbec nemáme to mix, to my si nevyvážíme. Zasahuje nejvíc ty nejchudší zaměstnance a podobně. Ty to drže, to je váhé. To prostě není zdravý daňový mix. To jsou zase šílený nápady. A vy jste se ještě hlásili. Se to tady zmiňovalo, beru ten rozplatu u nás v Německu, odchody studovaných lidí, se to nějak zabrání? Demokraticky teda. Takže samozřejmě lze to řešit na řízení nebo nějakým umístěnkem, že jo? To je komunistický, že? Já mám pocit, že není to ve Spojených státech, že nějak můžete vystudovat na stipendiu a pak se zavážete, že musíte pracovat nějakou dobu. Neodcházejí jenom lékaři nebo sestry, jo? Mluvil jsem s kamarádem a ten říkal, má hospodu, ty se na tom může vyprdnout, tam bude stěžel už školou, že má kámoše v Německu, že tam za 3000 bude rozvážet nějaké náhradní díly. No, jasně, ale rozumíme si, tohle je prostě aktuální konjunktura, tam nebude trvat věčně, jo? To znamená, že jako ne jako by neustále tam, protože ta silnější kronka nasává tyhle ty lidi, jako je v celku normální katastrofa, je člověk potom ohrožuje to fungování právě třeba těch zdravotních a školských a dalších systémů, jo? To je samozřejmě velký problém. No, tak mě napadá jedný dvě řešení, nevím, asi se nebude líbit ani jedno. To první je samozřejmě otázka školního a jeho vazbu na to, nebudeš platit, že já nejsem tam školní, a jo, jako přemýšlím na řešení. Nebudeš platit školní, ale uvážíš se nám, že budeš tady 5 let, no. Neříkám, že se mi to líbí, říkám, že to je možný řešení, jo.
No a po druhý, to zní jako zase hodně pateticky, ale je to vlastně to, na čem jede ta, začíná ta Jižní Korea, prostě národní projekt, jo, kde prostě máte projekt oživení ekonomiky, tak by měla být nějaká, jak jste říkala, by tam hodnotová, ale zbavit si to těžko, upřímně. To se nedělá úplně technokraticky. Ve smyslu jako zůstání tady potřebujeme, jo, ale to je spíš jako ta motivace jako buď u toho nové národní obrození, tam tady v té knižce mám, jo. Nevím, jestli by to zafungovalo, nedokážu říct, jo, ale napadají mě tyhle řešení. Jedno jakoby pozbuzující do budoucna a druhý restriktivní. Teď nepreferuji ani jedno, prostě jenom konstatuju, že mě to v tuhle chvíli napadlo. Ale zase je to problém, který se netýká jen nás, jestli zase bereme z Ukrajiny, jo? Jo, například. Jo, takže tohleto, jako tohleto přelévání těch kvalifikovaných sil se bohužel zase odehrává, my zase využíváme jiných lidí a vlastně je bereme zase jiným zemí. A každý moldavský doktor je skoro mladý. To už tak chodí. A pokud by to byl, pardon, expert, tak přece nemusí problém jako zahraniční firmu ho z toho vyplatit. To by musel být zákaz u toho, jak jste říkali. Jo, takhle, ano, vy ho vyplatí, jasně, rozumím. No, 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 když to je dobrý, tak zahraniční firma ho vyplatí. Jasně. Já jsem to nadchodila jako určitou možnost restriktivní, jo, ale není to takové, jako, že bych to měla úplně jako... Či musel by se zavést takové studijní nebo no, jasně, jako by to mělo úplně promyšlení, jo, prostě, řekněme, je to prostě určitý restriktivní vzorec, nebo je. Ale to i v Číně studují v zahraničí, ale se necítí. Ne tam problém. Spousta Číňanů studuje v USA a ve Velké Británii. Enormní množství Číňanů. Ale většina z nich se vrátí a chce pomoct vlastně. Mají odpovědnost učit svým domovu. Oni prostě se vrátí do Číňanů. Že lidi chtějí studovat zahraničí, naši lidi, ale že tam je chtějí, že se chtějí. Teda u nás ten odchod, samozřejmě my to takhle cítíme, ale je pravda, že u nás ty odchody do zahraničí celkově v čísle třeba nejsou tak velký, Poláci tím trpí mnohem víc. Ale teď jsem četla takovou zajímavou analýzu na Financial Times, i v souvislosti s tím Brexitem, ale nejenom, že vlastně se začínají řada malých Poláků na cítí. Což je zajímavé, protože oni většinou budou spíš liberální a Polska a rodiní nebo liberální. A prostě, že se začínají podivují tak, prostě vracet domů, že mají pocit, že prostě v té Británii se lidi dívají jako na druhořadí lidi, jo, což je asi v velké části pravda. A je tam obrovská voda návratu domů. Nedokážu říct, jestli se trvá nebo ne, ale to každopádně existuje. Jo, to v tomhle možná je určitá raděje, ale jako, myslím, že to nejlepší prostě je tam vazba v té zemi, jako u té Číny prostě, jo. Vracím se domů, je to můj domov, jdu zpátky pomocí k domů. To je strašně silný. Podle mě to je silnější než všechny možné restrikce. Ale teď je otázka, je tahle země schopná nabídnout tu perspektivu, tu vizi, to jako pod, tady se bude něco dít, tady budeme něco měnit, buď u toho, to je podle mě strašně silný, jo. Já bych hrozně chtěla, abychom měli vládu, která by tohle byla schopná. Ne takový to zahnívací, udržovací. Ale tohle to, jak se možná chtěla pomoci, ale nebylo by se. Tak ještě dala paní, která se ještě neptala. Jo, to dát tu. Já jsem se, pardon, paní ještě neměla hlas. Tak mě změstí hlas, ale se. Jo, no, no. Já jenom takovou teoretickou, utopistickou otázku. Máte pocit, že kdyby došlo k velmi, velmi silnému společenskému obratu v řádu na matriarchát, že by to mělo velký vliv na ekonomiku celosvětovou? A potom ještě druhá otázka, jestli byste šla do vlády, kdybyste to byla oslovená? Matriarcha by bezesporu změnil hodně, protože řekněme, že minimálně ten vztah konkurenci by byl asi jiný. Bylo by to určitě jiný, já se nejenom představit úplně jako jo, ale já si úplně nemyslím, že opakem patriarchátu je matriarchát. Já si myslím, že opakem patriarchátu je prostě jako vyváženější společnost, ne úplně s pyramidální strukturou, řekněme. Existují tři státy na světě, kde je matriarchát a sledovala se tam nějaká spokojenost těch lidí, jako, a nebylo to HDP, ale nějaká míra, jakoby štěstí. Jo, jo, to jste mě dobře nahrál, to je dobrá poznámka tohle, protože samozřejmě to HDP na hlavu je určitý ukazatel, který vám něco o té zemi řekne, jo, to zase jo, ale máte pravdu, že skutečně v těch posledních letech se měří index štěstí. On
to zní trošku šíleně, ale měří se to, je to nějaká věc metodologie. A co mě zaujalo, a jsem vykládala i svým studentům, je, že tam není vůbec žádná vazba mezi HDP na hlavu a štěstí. Není. Naopak, ty velmi bohaté země, Singapur, ta HDP na hlavu je jako 50-60 tisíc dolarů. A štěstí úplně dole. Vyčerpaný, zničený, stresovaný. A víte, kdo byl vždycky nahoře? Jako hodně Skandinávie, to je fakt. Ale neopilně nahoře. Bhutan. Latinská Amerika. Země Latinské Ameriky. Ty jsou mnohem hůčí než my. Mnohem hůčí. A ten index štěstí je neopilně vždycky vystřelý nahoře. Protože bude. Asi je to vliv počasí. Asi je to vliv vztahů nějak, prostě ta rodina, prostě ty vztahy, přátelství. Nevíme to přesně, ale není to jednoroční podchylka. Prostě se nám to opakuje každý rok v země jako Kostarika, jak se vypadá, ale Guatemala, která je prostě chudá, je postelní liš. Nám tam trčí někde vždycky v top 10 a ty bohatý země, USA, vole. Ale ani Chile není úplně na který nejbohatší možná. Ne, právě že není. Právě že země, které jsou relativně chudý, nebo to je dost chudý. No. Ale pan Ježíš měl tu otázku. Takže je to možný, matriarka byla to zásadní pohledová změna, která by se bez zesporu podepsala vizitní společnosti. A nikdo nic nenapisal a já to ani nečekám. Ty já vždycky, já přesně poznám, když je před volbama. To si mě všichni nebo všichni. Relativně dost politických stran, které nebudu jmenovat, si mě zvou a teď jako poslouchají, jako, co jim říkám. A tady vždycky to předvolební období. Povolební období mají svoje lidi, které jim dávají úřadě a hodně. Jsou realista v tomhle tom. Dobře, tak asi už máme. Tak jo, pokud už teda není další dotaz, tak ještě jednou. Na další přednášku, kterou budeme mít 14. prosince, a budeme v Českých radarech, který zjedeme sloupku.